Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Důležité je, že Vítek s vedoucím Kolotoče už jsou připojeni a můžeme odstartovat tu páteční nadílku pod atamanským bičíkem. Takže Vítku i VK, já vás oba vítám, no a dávám vám slovo. Já tě zdravím, Petře, přeju všem krásný páteční večer, i když je venku sychravé počasí, tak doufám, že jste se pohodlně usadili a uvařili jste si nějaký ten dobrý sypaný horký čaj, který vám vydrží snad až do konce našeho vysílání a že se jim nezadusíte, případně nezalknete a nezaskočí vám. Takže zdravím nejenom posluchače pod bičíkem, my samozřejmě pod bičíkem nejsme a nejsme tak dominantní, doufejme, že ani vy. Pod tím bičíkem to evokuje hodně takových zajímavých situací, ale to nebudeme rozvádět. Takže zdravím, přeju všem krásný večer i tobě, VK. Ahoj. Ahoj Vítku, ahoj Petře, já vás zdravím. Dneska jsme začali úplně přesně a trošku jsme se zakecali, jak se říká, mimo záznam. Takže já vás zdravím u poslechových přijímačů. Doufám teda, že dneska u toho vydržíte, protože to bude z začátku hodně monotématické, nebude to příliš veselé, budou předloženy některé varianty, které je třeba konečně tedy jako odhalit, uveřejnit v této situaci. No a potom ve třetí hodině samozřejmě se dostane i na telefonické dotazy, takže já přeji krásný pěkný večer. Já myslím, VK, že to tak hrozně monotematické nebude, protože zatímco minulé pořady jsme řešili covid, dnes to tak úplně o covidu nebude, i když bude samozřejmě protkávat a prolínat se vším, bude takový leitmotiv, ale úplně to tak o tom covidu nebude, i když samozřejmě agenda covid ovlivnila i americké volby, ke kterým přistoupíme hned jako prvnímu tématu dnešního večera. Volby ve Spojených státech byly opravdu vážně dramatické a v některých místech připomínaly spíše válku. A připomínají až doteď. Ještě uvidíme, jaký bude ten vývoj. Připomínáme pro záznamové účely, že ten pořad vysíláme v pátek, teď honem rychle nevím, kolikátého je 6. listopadu. Takže pokud se ta situace změní 7., 8., 9., případně další týden, tak opravdu ten pořad vysíláme v tuto dobu, v tento den. Volební místnosti v Pensylvánii v okrscích s velkým počtem republikánů zůstávaly zavřené. Voliči odešli, protože museli do práce. Republikanští pozorovatelé ve Filadelfii nebyli vpuštěni černochem a černoškou do volební místnosti. V Georgii došlo k podivnému výpadku volebních mašin, co nám to jenom připomíná u nás, že? V Černoši porušovali zákon, agitovali ve volebních místnostech za Joea Bidena a obtěžovali nejenom cestující, ale i voliče. Ve Washingtonu DC začala Národní garda během volebního úterý už stavět záterasy a pytle s pískem. Očekávali se totiž nepokoje levicových skupin a antify před Bílým domem. Po vyhlášení předběžných výsledků volebních podvodů a různých nezákonností bylo hlášeno doslova tisíce. Donald Trump tedy vítězil v prezidentských volbách ve Spojených státech, všechno vypadalo tak nějak normálně, ale těsně před ukončením sčítání hlasů se odehrála neuvěřitelně podivná věc. Klíčové státy naráz přestaly sčítat hlasy a poslali sčítací komise domů. Po obnovení sčítání však najednou Donald Trump ztrácí, korespondenční hlasování mění výsledky. Donald Trump pohrozil, že se obrátí na nejvyšší soud. Za chvíli se vypravíme i k těm volebním lístkům, které byly opatřeny kryptoznaky, vodoznaky. On se tedy obrátil na nejvyšší soud s žádostí o zastavení sčítání hlasů, stejně jako se to stalo v roce 2000 po zvolení George Bushe. Trump vedl v Pensylvánii, Michiganu či Severní Karolíně. Průzkumové agentury více jak půl roku lhaly, spolu s nimi televize a média. Joe Biden měl být protlačen uměle, prefabrikací veřejného mínění. Ukazuje se tu v celé nahotě, to myslím, že je vcelku jasné, hrozba korespondenčního hlasování, kterou chce zavést paní Pekarová, Adamová Pekarová z TOP 09. Teď jsem zaslechl ten rozhovor, který měla, nebo článek, že to oni chtějí zavést i v České republice, bude by ne, když v tom roku 2017 v podstatě se konala jakási demo verze přípravy 4,9% u TOP 09 a korespondenční hlasování ze zahraničí po naskočení volebních mašin šup 5,1% byly ve sněmovně. Ale můžeme se opravdu těšit
na americké vojenské zdravotníky navíc, kteří mají dorazit tento víkend. Snad jsem také četl, a proti kterým hlasovali jenom dva lidé z celé poslanecké sněmovny. Dva lidé hlasovali proti těmto americkým vojenským lékařům. Marian Bojko a Ivana Nevludová z Jednotných. Luboš Volný byl v karanténě, byl hlasoval také proti. To znamená pouze dva proti vojákům, proti vojenským zdravotníkům. Jinak všichni poslanci, ostatní, včetně KSČM a i pseudoalternativy a proti vlastenecké SPD se zdrželi hlasování, ale fanatici sekty jim to bez pochyby zbaští na nějakou tu báchorku, kterou si vymyslí a za pár týdnů zapomenou. My nezapomínáme a budeme to všem fanatikům mlátit o palice. Nicméně, abychom se vrátili opravdu do těch Spojených států, jak to tak vypadá, tak Amerika tak dlouho vyvážela demokracii do světa, až jim tam žádná nezbyla, VK. No tak to si vystihl, to je přesně ono. Že ono s tou demokracií je tam vždycky trochu komplikovaný, protože to je taková ta hra na gojím. Ale ve Spojených státech zkrátka došlo k situaci, kterou Donald Trump, tedy podle těch posledních informací od bývalého tedy náměstka ministra zahraničí Henryho Kissingera, který působil jak ve Fordově, v Carterově, i v Reaganově a později v Bushově vládě jako poradce ministra zahraničí, mimo to a mimochodem i jako operátor americké CIA, kde působil jako zdravotník, měl vlastně i funkci špiona, tedy takzvaného aktivního operativce, a Steve Piečnik poskytl včera americkému serveru Infowars Alexa Jonese unikátní exkluzivní rozhovor, kde odhalil informaci o tom, že všechny americké poštovní hlasovací lístky, tedy ty takzvané ballots, to znamená ty, které jsou v obálkách zasílány poštou, tak jsou opatřeny tajným watermarkem nebo vodoznakem, který obsahuje řetězec čísel, takzvaný blockchain. Zakryptovaný řetězec. Pokud se trochu zajímáte o Bitcoin, tak víte, že Bitcoin jako kryptoměna je založený vlastně na technologii blockchain, což de facto si můžete představit jako distribuovaný ledger nebo složku účetní knihu, která je distribuovaná mezi stovky tisíc nebo miliony počítačů redundantně, to znamená na každém počítači je kopie, a ten blockchain v podstatě si můžete představit jako takovou dlouhou šňůru s navlečenýma korálkama, zase přirovnání s těma korálema je naprosto geniální, ale ty korálky jsou očíslované, to znamená ty transakce. Jakmile navlečete jeden korálek, tak má svoji stanovenou pozici před i za. To znamená, je tam nějaké číslo, a před ním je nějaké číslo, které se dá dopočítat. Za ním je další číslo, které ověřuje předchozí pozici. To znamená, kdybyste nějakým způsobem chtěli jeden ten korálek nějak vyndat z té šňůry, tak to nejde, protože byste jako museli vyndat úplně všechny za sebou, to je nesmysl. A pokud byste chtěli nějak implementovat, implantovat, tak by zkrátka nesouhlasili kontrolní součty. To znamená, ten systém toho blockchainu zamezuje takzvanému tamperingu, nebo v podstatě zasahování, manipulování s tím. To znamená, je to velice progresivní technologie, kterou teď budou chtít asi používat i banky. Víte, že PayPal oznámil, že začne podporovat Bitcoin. To znamená, ta technologie blockchainu má budoucnost. Nicméně, oni toto aplikovali na volební lístky. A nikdo o tom nevěděl. Respektive nevěděli o tom demokrati. No, protože proč? V Americe tyhle ty novinky se zavádějí velice pomalu. Velice pomalu, trvá to velkou dlouhou dobu. Pokud se zaregistruje nějaký patent, který byl mimochodem u této technologie zaregistrovaný teprve teď v únoru tento rok, tak většinou to trvá mnoho a mnoho let, než se ta technologie dostane třeba do volebních systémů. Ale nikdo to nečekal a už tyhle ty volby všechny vlastně ty jednotlivé poštovní hlasovací baloty byly tady opatřeny a jsou opatřeny
těmito vodoznaky, to znamená, máte tam v tom článku video, podívejte se na to, jak to vypadá pod tím mikroskopem, když se to jako zvětší a když se to prosvítí světlem ultrafialovým, tak jsou tam vidět prostě ty čísla, to znamená, to jsou ty blockchainové řetězce, do kterých je zakódovaná informace předchůdce a následníka. Předchůdce, z jaké série byl Belot vyzdvižen, kam byl zaslán, komu patří, datum, jsou tam informace o cestě, o přepravci, o doručení, o odevzdání, o potvrzení takzvané autorizace. To znamená, v tom blockchainu je tohleto všechno uloženo jenom pro jednu konkrétní jedinou osobu, té, které je ten hlasovací lístek určen, které té osobě, které vlastně je odeslán. A protikus, takzvaný protipol, de facto je umístěný na serverech, kde běží takzvaný hashovací server, blockchainový hashovací server. To znamená, nelze se nabourat do toho systému, toho serveru a tam někde změnit majitele těch beltů. To je ta dokonalost blockchainu. Nemůžete se nabourat do systému a teď tam přepsat blockchain někde uprostřed v té databázi. Protože by vám neseděly kontrolní součty. A vypočítat uměle kontrolní součet, na to by vám nestačily počítače na celém světě. Nestačilo by vám na to ani 100 milionů let. To znamená, ta technologie je naprosto fantastická v tomto pohledu. Ale demokrati tohleto nevěděli. To znamená, v téhle chvíli, pokud je to pravda, co jako musíme samozřejmě prověřovat, nemáme, proto je to pouze slovo tedy bývalého náměstka ministra zahraničí Henryho Kissingera, který pracoval pro mnoho organizací, pro Rand Corporation, pro armádu, pracoval pro CIA, vystupuje tedy pod svým jménem, tak zřejmě by nepouštěl pod svým jménem něco, co by neměl ověřeného, co by byl hoax nebo někde nějaký vycucaný nesmysl. Každopádně, pokud by to opravdu byla pravda, tak se nacházíme zhruba několik hodin, dnů, no maximálně týdnu, já bych spíš řekl dnů, než začnou procesy zatýkání lidí, organizátorů tohoto největšího volebního podvodu v historii Spojených států. Protože jakákoliv kontrola jakéhokoliv poštou zaslaného hlasovacího lístku, kterou dostane kontrolní komisař do ruky s ultrafialovou lampou, přejede, uvidí blockchain kód, ano, je to v pořádku, je to skutečný poštovní hlas, který je v pořádku, který má svého majitele, můžeme ho vyhledat v databázi. Podle blockchainu je registrovaný, vyžádal si hlasovací lístek, anebo si ho vyžádal někdo za něj. Jakmile si ho vyžádal někdo za něj, nebo někdo ho odcizil, nepodal ho autorizovaně, hlas je vyloučený. Pokud přejedou UV lampou a není tam vůbec žádný kód, znamená, že se jedná o sfalšovaný lístek. To znamená uměle okopírovaný někde na tiskárně, to znamená je neplatný. V téhle situaci podle mého názoru, pokud je toto opravdu pravdivá informace, já jsem otitulkoval to video Infowars, určitě se na něj podívejte, tak pokud je tohleto opravdu skutečně pravda, tak během nějaké doby se to objeví a půjde to ven. Ale nepůjde to ven okamžitě a nepočítejte, že to půjde ven během následujících několika dnů. Já teď vysvětlím, z jakých důvodů. Jsou to samozřejmě právně podmíněné důvody ve Spojených státech. Určitě se zaregistrovali asi před 2 hodinama, že stát Georgia bude podle zákona přepočítávat všechny hlasy, protože rozdíl
tam je méně než 1% mezi prvním a druhým, to znamená Joe Biden tam zvítězil o několik málo tisíc hlasů, takže je to méně než procento, rozdíl bude se povinně automaticky přepočítávat. Přepočítávat se bude i v Nevadě, bude se i v Arizoně přepočítávat, jaká situace bude v Pensylvánii, to není vůbec teď jasné, tam totiž je úplně jiný problém. Pokud bychom tady ještě skočili do té Pensylvánie, tam je úplně jiný problém. Já nevím, jestli to sledujete, předpokládám, že ne, ale před volbama nejvyšší soud státu Pensylvánie svévolně, protože se jedná o aktivistický soud. Pensylvánský nejvyšší soud, Supreme Court, je složený ze soudců, z nichž všichni jsou členové demokratické strany. Je to aktivistický nejvyšší soud. Svévolně bez souhlasu filadelfského, tedy pensylvánského parlamentu v Filadelfii změnil volební zákony a umožnil protiústavně přijímat hlasy od voličů ještě 3 dny po oficiálním skončení federálních voleb, jejichž datum je 3. listopadu. To znamená ještě do dnešního dne, tedy středa 4, 5, 6, do dnešního dne mohli údajně tady v uvozovkách lidé v Pensylvánii, ale kdokoliv, tedy poštovní doručovatelé různí, dál a dál přinášet statisíce a statisíce nových poštovních hlasovacích lístků, přestože všude jinde v Americe volby skončily 3. V Pensylvánii ještě další 3 dny lidé mohli volit. Je to v rozporu samozřejmě s volebními principy, v rozporu s americkou ústavou. A před začátkem voleb, 2 týdny před volbami, republikáni z Pensylvánie se obrátili na federální nejvyšší soud ve Washingtonu, na Supreme Court. Ten samozřejmě to měl zrušit, tohle rozhodnutí v Pensylvánii, že neexistuje, aby volby ještě 3 dny po skončení voleb byly přijímány nové a nové a nové hlasovací lístky. Představte si situaci v České republice. Volby tradičně, že pátek, sobota. Představte si, že by se řeklo například, že Praha to bude mít jinak, že v Praze se budou moci přinášet hlasovací lístky ještě v neděli, ještě v pondělí a ještě v úterý následující týden. Jak by se na to asi dívali ostatní, že? Tohle to přesně si ale prosadil nejvyšší soud v Pensylvánii v rozporu s americkou ústavou. Ale proč o tom hovořím? Když se to před 2 týdny dostalo do Washingtonu, k nejvyššímu soudu, tak soud o tom rozhodl poměrem soudců nejvyššího soudu 4-4. To znamená deadlock. A když se zablokuje nejvyšší soud, nedojde k rozhodnutí, tak to znamená, že změna nenastává. To znamená, že Supreme Court ve Filadelfii mohl tuto neústavní změnu ponechat a proto ve Filadelfii a ve všech dalších městech a v celé Pensylvánii jsme viděli, že hlasy přicházely i ve středu, i ve čtvrtek, i dneska v pátek. 100 000 hlasů od neznámých lidí. Dneska, teď před 2 hodinami, přišla v amerických médiích nová informace. Bylo zjištěno, že v Pensylvánii hlasovalo přes 21 000 lidí, kteří už jsou po smrti. Pensylvánský systém totiž rozeslal baloty, ale co je horší, ty baloty se vrátily jako vyplněné a započítané. To znamená 21 000 mrtvých lidí, mrtvých duší, hlasovala úplně normálně. 21 000. Sami vidíte, že taková situace ukazuje na obrovské systémové problémy. To znamená, jestliže nejvyšší soud
Pensylvánie poruší federální zákony a prodlouží si volby o další 3 dny, kdy přijímá hlasy od kohokoliv, tak je jasné, že to nejsou seriózní volby, nejsou to poctivé volby a Donald Trump tam prostě nemohl ani za žádných okolností vyhrát. To z toho důvodu, že oni měli spočítáno, kolik potřebují, kolik tam nasypou umělých hlasů, to oni všechno měli spočítané. A pozor, oni tam si odsouhlasili ještě jednu věc, opět nejvyšší soud státu Filadelfie, že nemusí být ty baloty, to znamená ty lístky, odeslané ani podepsané a nemusí tam být u nich ani podací razítko. To znamená, že když to podací razítko tam chybí úplně, tak podle toho nařízení jejich nejvyššího soudu v Pensylvánii, tak musí ten lístek být tak jako tak započítán. To znamená, chybí tam razítko, započítají ho. Chybí tam podpis, kdo odeslal ten lístek poštovní hlasovací, platí to. To je úplně to nejsnadnější, jak potom zmanipulovat volby. Proto jste potom viděli na tom grafu, když v noci z úterý na středu, při volební noci, ráno ve 4 hodiny, najednou se stala neuvěřitelná věc, kdy tam došlo vlastně na tom grafu k obrovskému skoku o 120 tisíc hlasů pro Joea Bidena a 0 hlasů pro Donalda Trumpa. 0 hlasů. Naráz přibylo 120 tisíc hlasů pro Joea Bidena, samozřejmě uměle, to oni naházeli do počítačů uměle, samozřejmě nic nepočítali vůbec ne. Oni měli spočítané normálně baloty, měli je spočítané, tady jich je 120 tisíc pro Bidena v jednom balíku na kontejneru, to tam měli na tom zdvíjacím vozíku, všechno pro Bidena, naťukali 120 tisíc, okamžitě skok. Tom grafu. To tam vidíte v tom článku na Aeronetu, ten graf, jak jde nahoru, nejenom potom ten schod, skok o 120 tisíc. Takovýmhle způsobem se manipulují volby, ale co je důležité, co je klíčové? Když to bylo před těma 2 týdny u nejvyššího soudu ve Washingtonu, který měl tu sílu zrušit tohleto rozhodnutí soudu ve Filadelfii, tedy nejvyššího Supreme Courtu Pensylvánie, tak šéf amerického nejvyššího soudu John Roberts, republikán, hlasoval proti. Podrazil republikánskou stranu jako předseda, jako šéf nejvyššího soudu Spojených států a de facto hlasoval pro demokraty. Tím zablokoval situaci. No, to byla první signální, že něco nehraje. No, a co se objevilo teď před 3 hodinama, jestli jste sledovali? Část nejvyššího vedení republikánské strany de facto vyzval Donalda Trumpa, aby uznal a přiznal porážku. Dámy a pánové, to je něco. Co to je? No, je to samozřejmě puč. Vnitřní palácový puč, ke kterému došlo tím, že vlastně Donald Trump nechal odhalit všechny zrádce. Nechal situaci dojít do stavu, kdy teď on vidí, kdo je na jeho straně, to znamená vidí odkrytou bažinu. Teď se otevřelo víko od žumpy a on teď vidí, kdo takzvaně v té bažině, kdo si tam takzvaně hoví, kdo je na jejich straně a kdo je na straně Donalda Trumpa. To znamená, část republikánů to odmítla, Ted Cruz i další vlastně John Graham, tak se dali na stranu Donalda Trumpa, že prostě protože oni jsou samozřejmě realisté, oni ví, že bez Trumpa říkají Grand Old Party, GOP, republikáni prostě skončí, takže mají dost rozumu, ale ne, tato část těchto republikánů zkrátka jede z Deep State.
je to součást bažiny. Jsou to ti sami, kteří mu dělali problémy poslední 4 roky Trumpovi, to nikoho nepřekvapuje, ale v této kritické chvíli se ukazuje, že má nasazené blechy v kožichu nejenom v Bílém domě a řekněme přímo v republikánské straně, ale i v nejvyšším soudu Spojených států. Protože šéf nejvyššího soudu Roberts byl jmenovaný do čela nejvyššího soudu v roce 2005 Georgem Walkerem Bushem. To je Bushovec jako řemen. A ten nejde na ruku Trumpovi. To znamená, v téhle situaci je tam skvělá výhra Amy Coney Barrettová, to znamená Amy Coney Barrett, která byla zvolena teď před 2 týdny na poslední chvíli jako 9. soudkyně nebo z těch 9 soudců. Takže ona to vyváží, ona to převáží, ale kdyby tam nebyla, tak Trump je teď naprosto odepsaný. Takže to byl krok k nezaplacení, k schválení. Vlastně 5-3, že? Normálně je to 5-3, 5 republikánů, 3. No, teď je to tam tak rozdělené, že vlastně je jich tam 9, takže teď je to 6-3. Jo, 6-3. No. 6-3. Jenže často taky některý z nich se jako zdrží a tak je to jenom jejich 8 a tak dále. Tohleto zkrátka je nastavené tak, že to, co teď momentálně vidíme ve Spojených státech, tak je povstání Deep State a snaha o likvidaci Donalda Trumpa. Deep State, to je velmi důležité říct, utrpěl obrovskou porážku samozřejmě před 4 lety. Hillary Clinton byla poražena, nedostala se, došlo k obrovským problémům, takže oni toto nechtěli připustit. Oni si udělali plán. Celé 4 roky se snažili Trumpa dostat před soud s tím, že byl ve spojení s Rusy, že Rusové ovlivnili volby, jenže FBI prošetřovala, na nic se nepřišlo. Žádné obvinění nepřišlo, bylo to odloženo, protože žádný trestný čin se nestal, nic nebylo zjištěno. To znamená, to byl první průser, jim se to nepovedlo. Takže přišel pokus číslo 2, impeachment v dolní sněmovně, kterou kontrolují demokrati, tak tam bylo rozhodnuto, že impeachment tedy je schválen a muselo to jít nahoru do sněmovny reprezentantů, tedy do senátu, nahoru, do senátu, a tam měli republikáni většinu, takže ten impeachment neprošel, díky republikánské většině to bylo smeteno ze stolu a Trump tak zůstal, přežil a demokratům se nepovedl ani ten impeachment. Takže jim zbyla už jenom jedna jediná třetí možnost, jak se zbavit Trumpa. Sfalšovat volby v listopadu 2020. Připravovali se na to velice dlouho. Jako záložní plán to měli vlastně připravené už někdy od roku 2018, možná dříve, protože Donald Trump dal příkaz svým exekutivním příkazem, takzvaným prezidentským dekretem, k zajištění hlasovacích systémů ve Spojených státech. To bylo v roce 2018 a pověřil DHS, tedy Ministerstvo vnitřní obrany, k tomu, aby tedy zajistilo a zabezpečilo všechny volební mechanismy ve Spojených státech, včetně těch volebních lístků, aby měly tyto vodoznaky. To znamená, to byla věc velice technického charakteru, která si nebyla příliš někde popularizovaná. Jim to prostě zkrátka uniklo. V téhle té chvíli, pokud se podíváte na tu situaci, tak jste si určitě všimli velice divné a podivné věci. O té si musíme popovídat. Za normálních okolností by už 3. no, to asi ne, ale 4. ráno, tedy ve středu,
by už všechna média, všechna mainstreamová jásala, že Joe Biden má nakročeno být prezidentem a už by jeli pořady a oslavné ódy, jak Amerika bude mít nového prezidenta, jak se všichni budou mít jenom už dobře a tak dále a tak dále. Ale ono došlo k něčemu jinému. Všechna média, i ta mainstreamová, i ta silně mainstreamová, jedou takovou opatrnou jako stopu, takový velice opatrný narrativ, až mě to úplně jako zaráží. A to, co vlastně zaznělo včera na Infowars, to úplně vysvětluje. Oni vědí, k čemu došlo, dámy a pánové. Oni vědí přesně, že to může, pokud bude zájem, politicky, bude to odhaleno. A proto nikdo do toho nechce vrtat. Proto ani americká média nějak netlačí na pilu ve smyslu, že budeme slavit, budeme někde něco oslavovat a tak dále a tak dále. To znamená, oni vůbec neslaví, oni vůbec neoslavují, oni vůbec se netváří, že by teď prostě vyhráli volby, Biden vyhrál, vůbec nic. Nic se neděje. Samozřejmě jsou tam ostré výroky od Nancy Pelosi, ta vyhrožuje Trumpovi, že ho nechá vyvést z Bílého domu násilně armádou, že když nepřizná porážku a tak dále, tak dále. Ale ona je samozřejmě úplně na hlavu, ona je duševně nemocná, to je úplně něco jiného. Ale normálně po mediální stránce je vidět, je to úplně jiné chování než v roce 2016. Tehdy Trump zvítězil a všechna média, přestože Hillary jasně prohrávala, bylo jasné, že prohrává, tak oni řvali pro Hillary, Hillary, česká televize jako tupá. Ona to potom z ostudy, ten záznam musela smazat. To víte, že z archivu smazali americkou noc 2016. Protože byla prý nevyvážená a tak dále. Tak oni tam ještě ráno v 7:30 v tom studiu, když už byly dáno výsledky a už Trump měl projev, tak vítězný, tak oni tam ještě jako řešili, že ještě Hillary Clinton, že ona určitě vyhraje a tak dále, tak dále. To znamená, oni jeli pro Hillary úplně jako sfanatizovaný, jako zblblý, a to nebyla jenom česká televize, to bylo tady v Německu a všechno, prostě úplně jak sfanatizovaný, úplně jak blblý. Ale tady v případě Bidena to je úplně něco jiného. Oni jako kdyby se snad toho i báli, nebo jako nějak jako víc, to znamená to jako nějak jako zdůrazně to slavit, že Biden tohleto, to znamená, pokud bývalý náměstek ministra zahraničí, jako je Steve Piečnik, řekne takováhle slova, tak to není plácnutí do vody, dámy a pánové. Jak tam vidíte na tom videu, není to výmysl, na tom druhém videu, není to výmysl, ty hlasovací baloty opravdu mají vodoznak, mají tam ten blockchain, ten sérii vlastně čísel a písmen, ten alfabetický systém, to znamená, to tam všechno máte. A opravdu ty hlasovací lístky mají tyhle ty kontrolní mechanismy. To znamená, je to watermark, nedá se to kopírovat na kopírce, to znamená, to tam není, to je úplně vevnitř, pod mikroskopem, když se to nasvítí, teprve je to vidět, jsou tam kontrolní body, několikanásobné chránění, je tam nejenom watermark, ale je tam i dotmark. To jsou takové ty tečky světle žluté, ty zase určují zase jiné vlastně asi jako jakoby takzvané ještě dodatečná kontrola, dodatečná ochrana, ještě přirozená. Takže ve chvíli, kdy oni začnou verifikovat hlasy, tak to půjde ven. A teď my si musíme zopakovat ještě jednu zásadní věc. Ve Spojených státech se hlasy můžou přepočítávat a můžou se i překontrolovávat takzvanou verifikací. To jsou dvě různé věci. Pokud se jedná o přepočet, tak ten přepočet v různých státech probíhá různě. Jak to bude nastavené v Georgii, teď já nemám přímo konkrétně
přesné informace. Když probíhal přepočet v roce 2000 na Floridě, tak s přepočtem probíhala i kontrola děrných štítků, znamená byli tam odborníci a kontrolovali vizuálně děrné štítky, znamená kontrolní štítky sčítacích mechanismů, měli volební mašiny takhle nastavené a tam to prostě museli všechno kontrolovat a bylo to ručně verifikováno. K tomuhle dojde, pokud ne poprvé, tak na podruhé dojde k verifikaci hlasu, to znamená k verifikaci pomocí UV lampy ke kontrole s počítačovým systémem, to znamená s oním blockchainovým serverem, to znamená, jestli to opravdu podal člověk, který byl oprávněný, jestli to má ty podpisy, jestli to má náležitosti. Může trvat poměrně dlouho. Taková kontrola několika milionů hlasů může zabrat měsíc. Bude na tom armáda lidí dělat. Oni nemají moc času, protože tlačí takzvané zákonné ústavní termíny. 4. prosince se musí sejít sbor takzvaných volitelů, musí zvolit prezidenta, pokud ho nebudou znát, bude ho volit dolní sněmovna amerického kongresu a viceprezidenta bude volit naopak senát. Pokud nezvolí, tak 20. ledna bude prezidentem prohlášená šéfka dolní sněmovny Nancy Pelosi v poslední instanci a zůstane prezidentkou do té doby, než obě dvě komory amerického kongresu se dohodnou na nějakém prezidentovi, jakémkoliv už. To znamená, oni nemají moc možností před sebou a teď vlastně to všechno sedí na nejvyšším soudu, federálním nejvyšším soudu, kde tedy republikáni mají převahu 6-3. S tím, že to je spíš 5-4, protože s hlasem šéfa Robertse asi nemůže úplně až tak Donald Trump počítat. To znamená, ta zrada té americké, řekněme, té kavalérie, která je okolo Trumpa v tom Washingtonu, tak díky této krizi se odkopala. V téhleté chvíli, když by vlastně měli republikáni stát vlastně za svým prezidentem, tak část republikánů zkrátka ho dává pryč. Potápí ho. To znamená, že on samozřejmě ty lidi zaznamená, on ví, kteří to jsou a on má zase svoje vlastní podporovatele a tak dále. Nicméně v Americe je zásadní problém a ten problém je v tom, že umožňuje volit korespondenčními hlasy způsobem, kdy způsob sčítání těch hlasů je nejenom netransparentní, ale je přímo nezákonný. To, co jste viděli například v Pensylvánii, že ti, kdo sčítali ve Filadelfii v hlavní sčítací centrále, tak tam nepustili zástupce republikánů jako pozorovatele. Republikáni šli k soudu, ten to zamítl, oni šli potom k apelačnímu soudu pensylvánskému, ten jim dal papír, že mohou tam vstoupit, oni tam přišli se soudním rozhodnutím, že tam můžou přijít a oni je tam stejně zase nepustili. To znamená, ignorovali rozhodnutí apelačního soudu. A ještě se vrátili znovu na ten aktivistický nejvyšší pensylvánský soud, aby tady to rozhodnutí nižšího apelačního soudu rozhodlo, aby tam republikáni nemohli dozorovat, aby nemohli vidět ty čachry, které tam probíhají. Oni už se s tím dokonce ani netají, ti demokrati. Oni tam samozřejmě dělají tu věc, že tam berou z těch boxů zkrátka ty napěchované baloty, ve kterých je teda Biden, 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 Biden. Vůbec to nepočítají, je tam prostě všude Biden. Všude. To je natištěný, zalepený někde v podniku dopředu několik měsíců. Řeknou, hele, tady je přepravka, té přepravce je 10 000 kousků pro Bidena a těch přepravek je tady 10.
Takže 100 tisíc, ne vlastně 12, viď? No 12, no, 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 takže 120 tisíc, ale napiš to tam do toho počítače. A potom lidi jdou na ten server a tam vidí, jako na to jako blázni, že najednou tam je skok, je tam schod, 120 tisíc, Biden plus a Trump v té samé chvíli nula přírůstek. To znamená, to je, víte, a v téhleté situaci by ta strana samozřejmě měla jasně tedy stát za svým prezidentem, ale ne. Republikáni udělají tiskovku, dneska v podvečer, teda ne všichni, samozřejmě část republikánů vedení strany a jakože naznačili prostě, že Trump by měl prostě přijmout prostě porážku, protože že ten výsledek, ta dynamika prostě těch výsledků je taková, že zkrátka prohrál volby. No jasně, že ta dynamika je taková, když tam někde přistávají stovky tisíc sfalšovaných hlasů. Chápete, když vám takhle argumentuje váš spolustraník, takový člověk by měl být z té strany okamžitě vyhozen, jako zrádce. Kdyby Trump prohrál férově, ve férových volbách, nikdo by kvůli tomu vlny nedělal. Protože by to bylo jasné. Lidé by se postavili do fronty, tam by byly obrovské fronty, nikdo by nehlasoval žádnýma lístkama. Normálně lidi, obrovské fronty, a ukázalo by se, že Trump prohrál o 5, 6, 7, 8, klidně 10%, protože všichni úplně se nechali zblbnout prostě staříkem Bidenem a nikdo by nemohl říct prostě ani popel. Jenže ve chvíli, kdy Trump vede 800 tisíc hlasů a najednou v noci se zastaví ve 4 státech sčítání hlasů, zavřou se sčítací místnosti, pošlou lidi domů a nikdy se to v minulosti nestalo a všichni na to koukají, říkají, proboha, co se děje, proč došlo k zastavení počítání hlasů, co se to stalo, co to má znamenat. No a ráno, když se začalo počítat, tak hned skok o 120 tisíc hlasů nahoru. Trump nula v Pensylvánii. Takže to je situace, kdy je jasné, že v takové chvíli nebo v takovém okamžiku už to není o volbách, to znamená, není to o tom, kdo měl lepší kampaň a kdo oslovil více lidí, ne. Už je to čistě jenom o tom, nakolik máte schopné a drzé lidi, kteří nepustí republikánské pozorovatele, kteří mají navíc povolení, že tam mohou být, že je nepustíte do sčítací místnosti. Prostě oni tam dali ty zátarese na ty okna, ty záslepky, aby tam nemohli vidět ani přes okno do těch sčítacích místností, to je ta fotka něco neuvěřitelného. To znamená, aby neviděli. Další svědectví tam bylo, že ten republikánský pozorovatel, tak oni řekli, jako, že musí stát jako trošku dál, nakonec ho poslali nějakých 100 feetů od sčítacího místa a aby aspoň někam viděl, tak si musel vzít dalekohled a dívat se dalekohledem přes tu halu, oni to počítali v té tělocvičně, tak on byl 100 feetů na druhém konci, tam v těch dveřích a dalekohledem se díval na konec sportovní haly, aby tam něco viděl, protože blíž ho nepustili. Chápete? No a taková situace je samozřejmě důsledkem toho, že Trump je samozřejmě cizí element. Musíme taky ještě říct jednu zásadní věc, že došlo k zajímavé věci teď na jaře, protože Donald Trump se nezúčastnil sjezdu americké asociace židů, AIPACu. Nezúčastnil se. Poslal za sebe na sjezd Mikea Pence, viceprezidenta. No a prý, že jakože američtí židé se na něho naštvali, byl článek v novinách, že v izraelských Hárec, to znamená, že se na něho naštvali a 72% amerických židů, že hlasovalo pro Joea Bidena, že Joe Biden přijel v březnu na jejich kongres a Trump tam nebyl, on za sebe poslal jenom Pence a to je prostě jako urazilo, že Trump tam nepřijel. Ale tohleto je připravený, nebo tohleto je připravená akce Deep State, která
se snažila Trumpa dostat nejprve na takzvanou ruskou stopu, to znamená odsoudit ho, že byl domluvený s nějakýma ruskýma oligarchama na ovlivnění voleb. To neprošlo, to nebylo přijato, to nevyšlo, takže potom ho chtěli odvolat impeachmentem, no to taky neprošlo, tak to zkusili s falšováním voleb. A tak natvrdo, že do toho dali úplně všechno. Je jim jedno, že to už ani není jako způsobem jako přijatelným, že kdyby se to snažil jako zamaskovat, že všechno jako košer, že všechno je v pořádku. Ne, prostě natvrdo, nepustí je tam. On jim tam ukazoval papír, že má povolení od městského úřadu jako zástupce filadelfské pobočky republikánské strany, že je oficiálně potvrzeným, to měl kulatý razítko, oficiální republikánský pozorovatel, nepustili ho tam. Že ho tam nepustí. To znamená, máte povolení, oni vás tam nepustí. No a proč vás tam nepustí? Že byste jim tam něco ukradl, že byste jim tam ukradl snídaní nebo večeři někdy ze stolečku? Ne, kvůli tomu ne. Protože byste jim koukal pod prsty. No co by tam viděl ten komisař? No viděl by tam ty bedny plechový s těma napěchovejnýma štosama, že hlasovacích lístků pro Bidena, předtištěný, že jo, někde na tiskárně, to znamená, to by tam všechno viděl a nestačil by se divit, kolik desítek a stově tisíc hlasů se tam najednou objevuje pro Bidena. Že jo, to vypadne z tiskárny a tam započítávají. No, takže z tohoto důvodu oni je tam nechtějí. A tohle to není jenom problém jenom Pensylvánie, to je problém Georgie, tam je taky nechtějí pouštět. Oni si to vymohli v Nevadě, tam si to vymohli, tak tam jako jo, problémy mají v Arizoně, tam je taky nechtějí pouštět. No jaké jsou to volby, když vás jako zástupce partaje nepustí k dozorování nad sčítáním hlasu? Jaká je potom v tom poctivost? Jakou máte mít důvěru takovým volbám? No, takže bude teď záležet především na tom, jakým způsobem tady bude naplněná ta informace o tom, že a tím můžeme věřit, protože tam ten důkaz je vlastně na tom videu, že opravdu na těch volebních lístkách, které se posílají poštou, tak tam opravdu je ten watermark, to není žádný výmysl, je tam i patent uvedený, takže to je skutečné. Ale otázka je, jestli v téhleté chvíli bude na straně Donalda Trumpa a těch lidí okolo to odhodlání opravdu píchnout vidlema do toho břicha Deep State. Jestli opravdu budou mít tu odvahu. Protože pokud do toho píchnou, to znamená, začnou kontrolovat ty hlasy a zjistí, že tady stovky tisíc a tady stovky tisíc podvržených bez vodoznaku, tohleto obrovský skandál, tak Trumpova rodina by se musela buď zavřít někam do bunkru, protože Deep State by na ně vypsal odměnu. Víte, co by se z nich stalo? Stal by se z nich druhý rod Kennedyů, který je v uvozovkách prokletý nešťastnými náhodami. V uvozovkách nešťastnými. Ano, oni šli proti Deep State. Víte, že John Fitzgerald Kennedy chtěl znárodnit FED, chtěl ho vymanit ze soukromého držení, poštval proti sobě Deep State. Zastřelili ho, jeho bratra Bobbyho, neštěstí v rodinách, neštěstí v letadle a tak dále, že spadlo letadlo, tohleto rodina, že jo. Strašná úmrtí v rodu Kennedyů a že to je prokletí, že je potkává. To není prokletí, oni je vybíjejí. Deep State vybíjí Kennedyje jednoho po druhém. Finguje to. Jednoho po druhém. Jsou na blacklistu. Už si neškrtnou. To znamená, oni mají ochranky, tohleto oni se bojí, že jo, ty svoje děti a proto pryč ruce od politiky, jsou odepsaný. Trump tohleto samozřejmě nebude chtít riskovat. No, protože oni by ho dali na blacklist. Byla by z něho
z celé vlastně té dynastie Trumpů by byla druhá dynastie Kennedyů, postižených náhlými, neuvěřitelnými tragédiemi najednou v rodině. Najednou by se řeklo, že tady někdo spadl a tam někdo zakopl a tady byl atentát na někoho, ostřelili do hlavy a tak dále a tak dále. To znamená, moje otázka je, jak daleko a jak hluboko bude chtít Trump zapíchnout ty vidle do toho Deep State. A Deep State tohle musí vědět, že Trump se bude rozmýšlet, jestli ty vidle použít. To znamená to, že někde je takovýhle výbušný materiál, ještě neznamená, že někdo bude ochotný ho použít. To znamená, teď je otázka, když on má kolem sebe jenom skupinu republikánů, tak o co on se pokusí? Donald Trump se pokusí celou věc, protože on nemá jinak šanci nikde u nějakých národních nebo lokálních soudů, státních soudů nebo jejich jednotlivých států, takzvaných nejvyšších soudů. Tam on nemá šanci, tam oni mu ty žaloby zamítnou, tam se nebudou tím vůbec jako zabývat. On má jedinou šanci u federálního nejvyššího soudu, ten rozhodne a jeho jediná cesta je, že bude naplněno právo a bude zrušeno rozhodnutí nejvyššího soudu Pensylvánie o prodloužení volebních dnů o 3 dny jako nezákonné, jako protiústavní a tím pádem všechny volební hlasy, které přišly v Pensylvánii po té 4. hodině raní z úterý na středu v době, kdy Trump vedl o 700 tisíc hlasů, bude anulováno. To znamená, bude to vráceno do stavu ráno 4. Trump bude mít přes 700 tisíc hlasů, vyhraje s přehledem Pensylvánii, protože všechny další hlasy budou zneplatněny. To je krok číslo 1. Krok číslo 2, přepočítání hlasů a kontrola hlasů v Arizoně, v Nevadě, v Georgii. Pokud bude mít Pensylvánii a získá Georgii a ještě jeden stát, to znamená buď Arizonu nebo Nevadu, stane se vítězem voleb. Bude mít minimálně 270 hlasů. To je jediná cesta pro to, jak může tuto situaci vyřešit. V Pensylvánii má vysokou šanci, že americký nejvyšší soud skutečně zruší rozhodnutí pensylvánského nejvyššího soudu. To znamená, že to, co bylo přijato ty následující 3 dny po oficiálním federálním volebním dnu 3. listopadu, všechno, co přišlo poté, všechny hlasy, které přišly poté, nebudou započítány, budou označeny za nulitní. Trump vyhraje o několik stovek tisíc hlasů. Ty ostatní státy mají malý rozdíl, tam je rozdíl několika tisíc hlasů, to znamená Georgia, Arizona, Nevada. Tam se budou muset přepočítat hlasy, budou se muset verifikovat, najde se tam spousta bidenovských sfalšovaných balotů, samozřejmě bez watermarku, tam jich budou desítky tisíc, to znamená Trump to vyhraje. Jenže aby to takto prošlo, tak musí nastat 2 kroky. Ten první krok je tedy u nejvyššího soudu federálního, to znamená vyřešit ten problém v Pensylvánii. A druhá věc je ověřit a verifikovat platnost hlasovacích lístků v Georgii, v Nevadě, v Arizoně. No, takže tohleto je de facto před náma. Když se podívat vlastně na ty průzkumy a na ty ještě ne, jako oficiálně, ještě neskončené výsledky, tak vidíte, že oni nechtějí jako přesně jako určovat, že tady je prezident zvolený nějaký Biden a tady se něco jako dělá, oni do toho ještě nechtějí vrtat, protože oni vědí moc dobře, k čemu došlo. Vědí to moc dobře. Vědí, že když přijde v Pensylvánii k volbám 120 tisíc mrtvých lidí, tak je jasné, že si toho asi někdo možná všimne, že je poměrně pravděpodobné, když to začne někdo zkontrolovat. No, toho oni samozřejmě se bojí. A nejenom toho.
Jestliže někde probíhají volby 3 dny po oficiálním termínu, ještě přicházejí hlasy, tak to je samozřejmě taktéž protiústavní problém. Takže oni to vědí, takže proto oni jako nemají jako tak nějak jako odvahu prostě někdy něco prostě vykřikovat do světa, že už je hotovo, je vymalováno, to je prostě zkrátka nesmysl. To znamená, Trump, pokud sežene, a věřím, že určitě musí mít tady nějaké schopné právníky, kteří tohleto vlastně přednesou před nejvyšším soudem, on vyřeší Pensylvánii a samozřejmě ty zbývající 3 státy, Georgia, Nevada a Arizona, v tom okamžiku de facto on nebude mít problém, protože pokud budou vyloučeny nelegální hlasy, to znamená ty, které jsou někde natištěné, někde na tiskárně, nejsou podepsané, nemají jednotlivé náležitosti, to znamená, tam prostě musí být podpisy, že jo, Arizona, Nevada, Georgia musí mít podpisy, všechno musí mít náležitosti správné, tak když tam prostě nebudou, tak to půjde prostě všechno pryč a on zkrátka tyhle ty 3 státy bez problému vyhraje. On to řekl jasně, pokud se budou sčítat jenom legální hlasy, to znamená ty, které přišly do toho 3. listopadu, tak vyhraje volby. Je to naprosto jasné. Nevím, kdo na tom, co nechápe. Nemůžete vyhrát volby, kde nepřítel volby plánoval 2 roky dopředu, že sfalšuje pomocí falešných lístků, pomocí zahazování Trumpovo volebních lístků, pomocí podstrkování lístků od zemřelých lidí. Nemůžete, takové volby nejdou vyhrát. Oni si propočítají, kolik oni zastavili z toho 3. na 4. zastavili počítání kvůli tomu, kvůli jedné jediné věci. Mluvil o tom Trump, mluvila o tom i vlastně Ivanka Trump. Že oni zastavili to počítání kvůli jedné jediné věci. Oni potřebovali si figure out, uvědomit, kolik hlasů musí přivést v nákladňácích, o kolik hlasů vede Trump. Oni se na to museli podívat. To znamená, v Pensylvánii zjistili, pane bože, Trump vede o skoro 800 tisíc hlasů. Takže tam to zastavili a tam se tak dlouho počítalo, dlouho, protože oni nemohli to přivést v nákladňáku. Oni to museli vždycky po kouskách přivést. Jo, aby to nebylo nápadné, tak v těch bedničkách to přivezli. Jo, protože to je obrovská pálka, že 800 tisíc hlasů. Ale někde v Georgii nebo v Nevadě, tak oni zastaví to hlasování, oni ho tam zastavili, oni zjistili, aha, Trump má tolikle. No tak my potřebujeme natisknout jenom třeba dalších jenom 120 tisíc hlasů, to není tolik. Tady 120 tisíc a tady 80 tisíc a tady tolik, aby to bylo o pár procent, až má Trump, aby to vypadalo jako, že to není divoký, tak o pár procent. Proto oni potřebovali si to takzvaně uvědomit a zamyslet se, proto zastavili sčítání, a aby měli čas vlastně na zorganizování přísunu hlasů, hlasovacích lístků pro Joea Bidena. Proto došlo k té neuvěřitelné věci, kdy poprvé v americké historii večer v 10 hodin, no v 11 hodin bylo amerického času, v 11:30 vlastně potom v Pensylvánii, tak zastavili sčítání. To se nikdy ještě v historii amerických voleb nestalo, že během volební noci, že by to bylo v 6 státech, zrovna v těch klíčových, zastavili sčítání hlasů, poslali lidi, údajně poslali lidi domů a ráno to otevřeli a najednou začala naskakovat obrovská čísla pro Joea Bidena. Nikdy se to nestalo, že by někdo na noc uzavřel sčítací místnosti v den voleb. Takzvané volební noci. Nikdy. To znamená, měli to připravené dopředu, bylo to naprosto jasné a my teď vlastně se jenom budeme dívat na to, jakým způsobem tohleto ještě dopadne. A já teď musím vlastně říct jednu zásadní věc. Máme sice 2011, jako samozřejmě, že přetahujeme nějaké to téma, nějaké to pásmo, ale tohle je velice důležité, protože lidi to určitě bude zajímat. V téhle iteraci, ve které se momentálně nacházíme, tak Donald Trump příští rok učiní v květnu a v duben, květen, přelom dubna, května a potom v červenci
dvě zásadní rozhodnutí jako prezident Spojených států. Jelikož bude jako prezident Spojených států, je jasné, že bude znovu zvolen. To je součást této iterace, ve které se momentálně nacházíme. Je tady ovšem jedna věc, jedna podstatná věc. Každá iterace má možnost nebo něco, čemu se říká prolomení iterační dálnice. Pokud byste si představili časoprostor, to znamená vývoj událostí jako nějakou rychlou, širokou dálnici, která vede nějakým předem daným konkrétním směrem a vy sedíte v nějakém autě, které je třeba samoředitelné a jenom se necháte vést, vezete se zkrátka po té dálnici, nikam nezabočujete, ta dálnice zabočuje sama, tak jak je postavená, to znamená, vy nic vlastně vůbec neřešíte. Při některých situacích je možné ten tok, iterační tok, nebo může se tomu někdy říkat takzvaný iterační rámec nebo iterační kontinuum, je možné prolomit, prorazit. K tomu zapotřebí obrovská síla, mohutná síla, složená z mnoha mocenských sil, mnoha mocenských prvků. Mohli byste si představit systém třeba druhé světové války, když se dostal k moci NSDAP, Adolf Hitler, procesy, které začaly probíhat v Evropě, to znamená obrovská síla, která je natolik nevyhnutelná, že s ní nebylo počítáno v původním iteračním rámci. A teď si musíme vysvětlit jednu zásadní důležitou věc. Tyhle entity, jako je Deep State, to znamená napojení na kabal a tak dále, mají přístup k projektoru. Kdokoliv má přístup k projektorům a vidí projekce budoucnosti, může se pokusit změnit iterační rámec. V nějakém okamžiku, v nějaké chvíli, protože zaměří se na nějakou konkrétní vizi, kterou má v projektoru, kterou vidí, a pokusí se útokem na určitý objekt, na nějakou postavu, změnit vývoj iteračního rámce. Problém je v tom, a to je třeba zdůraznit, že vy, pokud se připojujete do projektoru z jedné iterace, z dané konkrétní, ve které se nacházíte, jste schopni vidět pouze iterační vize z dané proudové dálnice. Ale nejste schopni vidět událost, kdy někdo se pokusí v budoucnu na základě nějaké události tento iterační tok změnit, prolomit ho. To není snadné, to není tak, jako že přejdete levou nohou přes silnici a tím změníte běh světa, i když možná znáte tak něco, čemu se říká butterfly effect, ale to je prosím vás, něco jiného, to je úplně něco jiného. Butterfly effect to je malá změna, která na dlouhé časové období, třeba stovek nebo tisíců let, něco změní. To je maličká změna, která je v podstatě jenom takovým malým jako větvením, ale prolomení iteračního okna je skoková změna iteračního rámce, která je násilná, která je obrovská, která je mohutná, která má dopady na všechny procesy celosvětového řízení. A tohleto, co provedl Deep State, má razanci změnit vývoj iteračního rámce. Protože Trump je samozřejmě zasvěcený, to je známo, tak on zřejmě tohleto očekával, proto i tedy zmíněný Steve Piečnik o tom hovoří, že on o tom věděl dopředu, o tom měl informace a tak dále.
je dost pravděpodobné, že ty informace byly někde tedy posunovány, že to nemá nic společného s nějakými projekcemi, protože oni mají i své informátory, to znamená, je to získáno normální klasickou informativní cestou, nejsou to žádný projekce, nějaké vize, to vůbec ne. Ale v téhleté chvíli de facto, vždycky, když třeba vypukne válka, nebo by došlo k nějaké celosvětové krizi, nebo k nějaké obrovské potopě, nebo k nějakým obrovským požárům, k vypuknutí termonukleární války a tak dále. To jsou tak mohutné změny v iteračním rámci, které mají tu obrovskou sílu změnit a úplně přeorientovat vývoj takzvané iterační dálnice. To znamená, můžete si to představit, jako když máte nějakou cestu, máte právě tu dálnici, jedete po ní a teď nějaká síla do všech těch aut na té silnici vrazí takovým způsobem, že se přesunou přes svodidla, přes takové ty bariéry do úplně vedlejšího pruhu části dálnice, která odbočuje například vlevo, která vstupuje do tunelu, nebo je to v podstatě jiná část velkoproudové dálnice, která míří k jinému městu. Obrazně řečeno, to znamená naráz proti vaší vůli obrovskou silou, mohutnou silou. No a problém s tímhletím je, že tihleti lidé, jako je Kabal, jako je Deep State, mají samozřejmě přístupy k těmto projektorům, k těmto projekcím. A z nich oni můžou vyčíst možnosti, jakým způsobem prolomit iterační rámec. Pokud oni se k tomuto rozhodli, tak Donald Trump proti sobě má obrovského hráče. Protože pokud je toto řízeno z takzvaných okultních procesů řízení, to znamená z těch úplně nejvyšších, teď mluvíme samozřejmě o řízení něčeho, čemu by se řeklo, že to není jako oficiální název, ale něco jako nultá priorita, znamená úplně nejvyšší, tak oni samozřejmě mohou mít schopnosti a možnosti pokusit se o prolomení iteračního rámce, to znamená toho, co je dopředu dané, a úplně změnit proces. Já nevěřím tomu, že by měli sílu k něčemu takovému, protože to by museli mít podporu i v některých, řekněme, jiných strukturách trochu, ale způsob, jakým v celých Spojených státech teď momentálně vidíte jakoby snahu o přeprogramovávání celé americké populace, která vychází vlastně i zdola, z té mladé generace, a vychází dokonce i z řad nejvyšších soudů jednotlivých států a nižších soudů, které jdou proti vlastně národním tezím, proti národním systémům, tak najednou máte pocit, že jako něco je špatně v tom národě, znamená, že něco se změnilo. No, tohle to je velice nebezpečné, protože to už určitě můžete pozorovat i doma, i v České republice, i na Slovensku, že něco je špatně. Ty naše vlády nedělají kroky pro nás, pro náš zájem, národní zájem. Oni z nás dělají otroky. Oni nás nenávidí, oni nás zavírají doma, v karanténách. Oni nás omezují na lidských právech. Jako kdyby to byl nepřítel, jako kdyby to byl diktátor. A lidé, kteří nad tím přemýšlí, tak si to jako začnou uvědomovat a dávat si to do souvislosti. No a tohle to jsou mohutné celosvětové změny, které nevyplývají jenom z toho, že někdo prostě se někde špatně vyspal. Ne. To jsou procesy, které probíhají úplně všude. Ve všech zemích. Naprosto ve všech zemích. A přicházejí jakoby na jeden jediný signál. Když přišel koronavirus, všechny evropské země na jeden povel zavřely ekonomiky, vyhlásily karantény, jako na jeden povel. Kde se to bere? Jak je to možné? Proto je opravdu veliké riziko,
že ve Spojených státech teď momentálně probíhá proces na daleko vyšší úrovni, než vůbec si teď dokážeme představit. Už to vůbec nemusí být o tom, kdo bude zvolen americkým prezidentem. Teď v této chvíli to může být snaha Deep State o prolomení iteračního rámce současného časového kontinua. To znamená, to, co je dáno teď momentálně v tomhletom našem daném časoprostoru, tam, kam vlastně momentálně má být namířen. To znamená jejich snaha o potlačování lidských práv, zapalování amerických ulic, to znamená snaha přesměrovat násilnými procesy obrovských sociálních otřesů uvnitř společnosti těmito tlaky vývoj budoucnosti. To znamená změna iterační dráhy vývoje civilizace. Protože pokaždé, když vidíte něco, co je násilné, co nedává logický smysl, co je příliš brutální, kde se omezují lidská práva, kde se kašle na národní zájmy, kde jednotliví politici ztrácí pud sebezáchovy, likvidují vlastní strany svými tupými rozhodnutími, vůbec jim to nevadí. Strany, které měly 20-30%, tak dneska jsou na hranicích 5% volitelnosti a jejich šéfové přesto dál tu stranu ničí a ničí, nemají pod sebe záchovy. To jsou násilné procesy ve společnosti, které nedávají smysl a ty mají jednoho společného jmenovatele. Jestliže někdo dělá nesmyslné procesy a není to nějaký blázen, který by neviděl, která bije, tak to dělá z nějakého účelu. Snaží se splnit podmínky pro násilnou změnu iterace. Protože je to stejné, jako když budete tlačit a snažit se převrátit autobus, tak když do něho budete tlačit z jedné strany jenom ve dvou lidech, tak ho nepřevrátíte, protože ho musíte rozhoupat. Takže musíte naočkovat další lidi, kteří se postaví vedle vás a synchronizovaně na povel budou do autobusu houpat. Synchronizovaně. V synchronních vlnách. Dalších 20-30 lidí a všichni na povel synchronizovaně. Rozhoupají těžký autobus, rozhoupají, no a setrvačností a kmity autobus se převrátí. Ale je k tomu potřeba koordinace toho člověka, který stojí vzadu, to je ten Němec, vedle stojí ten Ital, vedle ten Bulhar, vedle ten Slovák, Polák, Čech, ten Američan, ten Kanaďan, ten Australan, ten Papuánec, to znamená a všichni synchronizovaně dělají snahy o převrácení onoho autobusu. To je jenom představa. Kolik síly, synchronizované síly, je potřeba k prolomení iteračního rámce, aby se změnil iterační tok. Já vím, že to je trochu složité na pochopení nebo na představu. Každopádně, já když se na to dívám z téhle pozice, tak to včerejší povídání Steva Pěčníka na Infowars, samozřejmě spoustu lidem jako vlije asi jako naději dožil, že to prostě není tak špatný, jak to prostě vypadá s Trumpem a tak dále. Ale já, když se nad tím zamyslím, tak mě to zase úplně tak radost nedělá, protože nejde o to mít zbraň, ale mít odvahu z ní vystřelit. A já opravdu nejsem přesvědčený, že Trump by měl odvahu píchnout do břicha hydry Deep State. To možná se mýlí, možná bude dohnaný do takové pozice, do takové míry, že to udělá, nebo to udělá někdo za něj, co je už v podstatě i jedno. Každopádně nejde o to, jak silné máte zbraně. Vždyť to vám řekne v podstatě každý. Nejde o to, jak máte silnou zbraně, ale jde o to, jestli máte odvahu ji použít. A tato informace od Steva Pěčníka je opravdu zbraní hromadného ničení. Úplně nejjednodušší věc je,
Trump by udělal tiskovku, řekl by, dámy a pánové, my máme důkaz, že tyto volby byly sfalšovány. Všechny poštovní baloty jsou označeny nesfalšovatelným watermarkem. My chceme je zkontrolovat, že tam jsou, že jsou platné. V tom okamžiku by začala panika, protože by bylo těm architektům toho podvodu by bylo jasné, že okamžitě budou odhaleni. To znamená, on tu informaci má, Trump, zatím ji nepoužil. Zatím se snaží použít jiné metody pomocí Supreme Courtu a tak dále a tak dále. To znamená, zatím nechce tuhle tu zbraň hromadného ničení použít. Já mu rozumím. Je to logické. Když ji použije, poštve proti vlastní rodině celý Deep State. Bude se muset opravdu chránit svoji rodinu. Může se stát z něho druhá rodina, prostě Kennedy, které půjdou potom dlouhé a dlouhé generace po krku. Takže vidíte, že ten, že celá ta situace ve Spojených státech má obrovský přesah, obrovský překryv, je to opravdu velmi vysoká hra, tohleto, co momentálně tady probíhá. Každopádně platí, že Donald Trump, pokud budou odstraněny všechny sfalšované hlasy, stane se jednoznačným a drtivým vítězem amerických voleb. Na tom vůbec nic nejde změnit, protože jste jasně viděli ty výsledky, dokud nebyly nějaké podivné baloty od 120 tisíc mrtvých lidí v Pensylvánii připočítány, tak Trump vedl ve všech vlastně státech, které potřeboval, byl úplně bez problému. To znamená, ve chvíli, kdy bylo rozhodnuto, že se volby sfalšují, tam nemá Trump naprosto žádnou šanci. To znamená, někdo může říct, ano, Trump vyhrál volby, ale prezidentem bude někdo, kdo volby sfalšoval. Takhle by to někdo mohl říct. Samozřejmě, že je jasné, že Trumpova kampaň se s tím nesmíří, přestože část republikánské strany jako už skládá zbraně a chtějí to nechat takzvaně Bidenovi. Takže Trump se bude muset teď vlastně ukázat jako nejenom dobrý šachista, ale i jako dobrý boxer. Protože s těma šachama dojde jenom do nějaké fáze. S tím nevyhraje válku. Jenom s šachama válku nevyhraje. Bude muset si navlíknout rukavice. Takže takhle bych to teda uzavřel. Máme, no jsme to probrali hodně dlouho, máme 20:29. No Vítku, no, tak to ještě projedeme, no, nebo si dáme přestávku nějakých 5 minut. Šlo by to? Kdybych VK mluvil minutu, zhruba minutu a půl, další téma, kde no, bych... No, tak když mluvit 3 minuty nebo 4, tak to bude super, jo? Tak to nevím, zase tak dlouho, VK. To mě nechtěj. Já vím, že potřebuješ osvěžit, máš věslo v krku, tak se zkus trochu napít. Já tady zatím uvedu to další téma a zkusíme to do těch 9 dojet. Opravdu poprosím každé téma na 4 hodinky, aby jsme to opravdu stihli. Mám ještě 2 témata, jo, tak nějak, abychom to stihli. A nebo možná já to spojím. Uděláme to tak, že já to spojím, ta 2 témata dohromady, časovou značkou to doprovodím i v YouTube v rámci popisu a sjedeme ta témata dohromady, takže budeš mít ty 2-3 minutky ode mě. Fajn. Takže máme tady další téma, půjdeme tady od amerických voleb, které budou tady hodně zajímavé, hodně napínavé ještě. Je vidět, že není konec, možná se to bude táhnout ještě až do Vánoc, uvidíme potom 4. prosinci, jak to bude probíhat potom, protože jsou tady ústavní zákonem dané lhůty pro to přepočítávání hlasů do 4. prosince, sbor volitelů. Uvidíme, jak to všechno bude dopadat potom i dál. A kdy vlastně se dozvíme toho amerického prezidenta, který potom ve finále 20. ledna 2021 usedne v tom Bílém domě. Ale pojďme teď do České republiky, protože my jsme na začátku uvedli, že všechno se odehrává i na pozadí agendy COVID. Agenda COVID protkává veškeré dění, politické dění i na dalších rovinách, ať se jedná o kulturní nějaké dopady, ať se jedná o zaměstnanost, ať se jedná o ekonomické záležitosti, ať se jedná o kulturu, a ať se jedná o právě i ty sociální dopady, to znamená, že musíme být doma zavření v karanténách a tak dále, nosení roušky, znamená škrcení kyslíku, který je nejlepší antikoncepce, možná právě to, že jsme doma, není moc dobrá antikoncepce, ale chtěl jsem říct kysličník, nebo kyslík, tak je nejlepší
dezinfekce pro dýchání, nikoli rouška. Ale pojďme tady do České republiky, protože my jsme minulý pořad brali Slovensko. Vám děkujeme všem, milí posluchači, za vaše komentáře, postřehy, sdílení našich pořadů. To je velmi důležité pro nás potom posouvat ty informace dalším lidem. Měli jsme 117 tisíc shlédnutí minulý pořád, což je rekord a vůbec nechápeme a nerozumíme, jak je to možné, ale přesto vám všem děkujeme a doufejme, že dosáhneme stejných, podobných nebo i třeba i vyšších čísel pro tento pořad. A pojďme na další téma. Tentokrát do České republiky i v rámci tématu, které jsme probírali minulý rok na Slovensku, ale zdá se, že čeští politici pošilhávají tak trochu po té slovenské cestě a takovými opatrnými krůčky se to snaží napodobit. Český nový ministr zdravotnictví Jan Blatný se pochlubil, že nakoupí 10 milionů antigenních testů, 2 miliony jich jsou naskladněny. Ve stejnou chvíli začalo plošné testování v sociálních zařízeních a v domovech důchodců, které je de facto povinné. Je to zkouška a pilotní test na celoplošné testování celé České republiky po vzoru Slovenska. Ministryně Jana Maláčová rozeslala papír, kde nabízí zaměstnancům sociálních služeb, že stát se jim v době nouzového stavu postará v úvozovkách o děti ve věku od 3 do 10 let, ale o starší už ne. Důchodcům a klientům sociálních zařízení hrozí pokuta až 3 miliony korun, pokud se nenechají dobrovolně otestovat na COVID-19, varuje ministerstvo zdravotnictví. Určitě to budou po stovkách splácet z důchodu. Neuvěřitelné. Takže naši psychopaté už zřejmě pošilhávají po Slovensku, aby tamnější psychopaty následovali a nejprve si došlápnou tedy na naše nejstarší seniory, kteří už nemají tu patřičnou sílu se dost dobře a efektivně bránit těmto záležitostem. A to navazuje na uniklý dokument. Uniklý dokument z nejmenované Olomoucké nemocnice. Spokyny pro kódování vývoje zdravotní péče, výkonu zdravotní péče v souvislosti s COVID-19, který odhaluje, jak se v České republice vyrábí ta obrovská čísla pozitivních a hospitalizovaných pacientů, kvůli kterým prý kolabují nemocnice. Dokument totiž odhaluje instrukce lékařům, jaké kódy mají uvádět do zdravotních výkazů pacientů, aby nemocnice za virové pacienty dostali více peněz, než kdyby nemocnici leželi jenom jako obyčejní pacouši, ze kterých se samozřejmě na bodovém ohodnocení z pojišťovny tolik nevytočí na úhradách. Ten dokument opravdu prokazuje, že lékaři mají nařízeno označovat zemřelé s pouhým pozitivním testem za oběti COVID-19. Stejně jako kdyby opravdu zemřeli na ten virus. Takže to máme černé na bílém, ty důkazy o obřím podvodu, fake a švindl viru COVID-19. My netvrdíme, že existuje, my tvrdíme, že neexistuje. COVID existuje, samozřejmě COVID-19 existuje, akorát se mu přikládá stonásobně větší váha než jakýmkoliv dalším jiným chřipkovým mutacím agresivnějšího nebo méně agresivnějšího typu. Tak ty důkazy se hrnou každým dnem, je jich stále více a více, ale korporátní média stále drží ten marketing jenom COVID a nic jiného kromě COVIDu neexistuje. Otázka je, jak dlouho můžou tu přehradu důkazů ještě držet. Nicméně, co je to VK za dokument, pokud už tu jsi, co je to za dokument z oné olomoucké nemocnice, abychom udělali takové, řekněme, souhrnné sumarizační audio o tom. No tak je to normální manuál pro lékaře jedné nejmenované, tak ono jich tam asi moc není, že jo, v té Olomouci. No jasně, jasně. Jedné nejmenované nemocnice, samozřejmě, protože dodržujeme vlastně žádost, tedy zdroje samozřejmě, protože by měl obrovské problémy, ale tam jasně vidíte jednotlivé v podstatě takzvané kódování nemocí, to znamená, pacient přijde do nemocnice, jde tam se slepým střevem, stůj, nehýbej se, strčí mu, ani se nestačí říct dobrý den, a hned mu strčí dlouhou špejli do nosu, hned potom do tuby a už to prostě zamíchává a už s tím letí prostě do laboratoře, jestli náhodou nemá moribundus. No, ono to ukáže, nemá. Zaplať pámbu. Jenže to nic neznamená. I když nic nemá, jde na pozorování. To znamená, hned je zapsaný, že může být, protože ty testy nejsou spolehlivé, nejsou stoprocentní, tak jde na pozorování. Je to automaticky to placený. Je tam příplatek od pojišťovny.
Další věc, když náhodou ten test vyjde pozitivně, no tak okamžitě jde do izolace, do karantény, ale on tam nemá ten koronavirus napsaný jako hlavní diagnózu, za to totiž pojišťovna moc neplatí. A víte proč? No protože na koronavirus není žádný lék momentálně. Jenom experimentální remdesivir, ten se používá jenom u těch v kritickém stavu, ale pro obyčejný lidi jako nějaký normální, že byste si vzali aspirin nebo nějaký někde nějaký Alnagon, no tak Alnagon ne, to už se ani nevyrábí a něco jiného, tak nic takového není. Jo? Takže co to znamená? No v tom výkazu je uvedeno, že za takového pacienta, který tam leží s covidem, dostanou jenom 3000 korun úhrady od pojišťovny. Jenže, když oni napíšou tu diagnózu na covid jako vedlejší a pacient tam leží s něčím jiným, třeba se slepákem, tak tam jsou potom úhrady daleko vyšší. A proč? No, to je kvůli tomu, že když ten pacient leží s tím koronavirem, no tak leží s koronavirem a hotovo. Vymalováno. Nikdo k němu nechodí, jenom někdo v nějakým tom pytli, v tom overallu, že jo, mu tam přinesou jídlo, odnesou tohleto a to je všechno. Nic jiného se neděje, žádné rizikové prostředí, nic, hotovo. Takže jenom 3000. Pojišťovna řekne, tudle, nic nebude. No ale co? Jestliže ten člověk tam není jenom s koronavirem, je to jenom vedlejší diagnóza. A on tam je se slepákem, tak nastávají doslova manévry v té nemocnici. K tomu pacientovi s tím moribundem musí přijít skupina lékařů, oni ho musí připravit na operaci, oni ho z té izolace musí převést do, na ten operační sál, tam to musí dezinfikovat nejdřív předtím, než ho tam přivezou. Potom ho musí, když on je infekční, ho musí operovat opatrně, aby se sami nenakazili. Opatrně. To znamená náklady. Potom ho zašijou, musí ho odvést. Znova musí ten sál celý vydezinfikovat. Tam potom běhají s těma kanistrama, s těma stříkačkama, tam celý stříkají. Stojí to 70 tisíc korun. Vydezinfikování sálu tohodle toho operačního, to jsme dostali do nemocnice, z nemocnice od zase whistleblowera, který nám poslal informace. Já připravuju článek, no, takže zase bude čas, tak napíšu. Je toho moc. Tak nám to napsal, 70 tisíc stojí vydezinfikování jejich u nich v nemocnici operačního sálu po operaci člověka, neuvádí, jaké operaci, ale když je infekční. To znamená, on tam přijde se žlučníkem, on je infekční na covid, oni ho odvezou a oni to celý tam musí vydezinfikovat. Naúčtujou pojišťovně 70 tisíc. Přivezou nového pacienta za hodinu a půl, ten tam nejde se žlučníkem, ten má slepák, vyoperujou, tohleto zašijou, odvezou ho, znova vydezinfikujou. Dalších 70 tisíc. Chápete? Tomu se říká nosaté chucpe. Takhle se vydělávají peníze v roce 2020 pod rouškou moribundu. Víte, kdyby to bylo v normální zemi, lidé vyjdou do ulic, lidé řeknou, dost s náma vorat nebudete, táhněte od válu. My takovou vládu nechceme. Táhněte svinským krokem. Lidi by se srotili před úřadem vlády a to by byl bugr. No, pokud by to bylo v Kazachstánu, v Uzbekistánu, v Gruzii, v nějakých takových těch temperamentních zemích, tam už by to lítalo. Ale ne, v Evropě ne. V Evropě si gojím na sebe nechají naložit, že jo, na hubu, hadr, drž hubu, gojím. Chápete? Kde je nějaká síla sebeústa těch lidí? Teď ty lidi se bojí. Ty lidi nám píšou do redakce. Napsala paní. Já nemám čas jako na to odpovídat, protože to admin to vybírá z těch stovek e-mailů, co tam spousta spamu, tohle to chodí na jiné věci. A jakože prostě jí končí nějaká ta karanténa,
A teď se bude vracet jako do práce a teď jako zaměstnavatel, jako že po ní prostě chce zase nějaký test a on jako testovat se nechce a tak dále, jako co má dělat. A nás lidé žádají o radu, abychom dali třeba nějakou právní radu. No to byl zrovna e-mail, spousta lidí se na to ptá, aby náš právník dal nějakou obecnou radu. To je, každý právní systém je jiný. Chcete radu na německý právní systém? Nebo na česky, nebo na slovenský, každý je jiný. To není jako nějaká univerzální pomoc. Univerzální pomoc je to základní charta lidských práv OSN. Smluvními partnery charty jsou, je většina, drtivá většina všech světových zemí, jak Česká republika, tak i Slovensko, to znamená obracet se na chartu. Charta OSN, to znamená hlavní smluvní parametr, i když je nezávazný samozřejmě, ale z něho vychází ústavy obou zemí. Vychází, co je zdrojem ústavy obou zemí České republiky a Slovenska, takzvaným zdrojem ústavy? No to je Charta lidských práv OSN. To znamená takzvaný zdroj ústav. To znamená, zdroje jsou, je charta OSN. A jestliže něco vychází ze zdroje, potom taková ústava to musí respektovat, jestliže vychází ze zdroje. No a co se týče lidí s těmi rouškami a ty zákazy toho vycházení a tak dále a tak dále. Když se proti systému staví jeden člověk, tak ho zašlápnou. Když se postaví 10 tisíc, tak mají strach. To znamená, tohle to už přišlo několikrát a právní na to odpověděl. Nejlepší obrana, jako právníci samozřejmě se nechají zaplatit, jo, tohleto, to ani ne, on to ani nedoporučuje, ale hromada, on napsal, banda 10 000 lidí je nad všechny právníky. Nám napsal. Banda 10 000 lidí je nad všechny právníky k nezaplaci. No a je to pravda. Protože pokud se srotí někde 10 000 lidí, ani policajti si nedovolí na vás sáhnout. Protože se budou bát. No ano, můžou na vás samozřejmě pustit samozřejmě stříkačky. Můžou do vás začít střílet z projektilu. No a co se děje, když do vás začnou střílet z projektilu? No a můžete začít střílet taky, ne? Jinže no jo, vlastně nemáte pistole, že vám je nedají. No tak z praku, že jo. Nebo můžete házet nějaký dlaživní kostky, jako raudis nebo jako hooligans. A potom vás vykreslí jako nějaký rváče, jako nějaký gaunery. Takže má to řešení. No, tak násilí zase vede jenom k násilí, samozřejmě. To znamená, vy někam přijdete, vy se shromáždíte a oni řeknou v zájmu koronaviru, vy se nesmíte shromažďovat. A když se nerozejdete, tak vás rozejdeme. To je takový ten výraz, že podřiďte se a jinak vás rozejdeme. Jo, rozejdeme. No, takže ano, oni se nerozejdou, že jo, no, oni do nich začnou vlastně stříkat vlastně z těch stříkaček. A nebo jako na tom Slovensku, do nich začnou střílet z těch pistolí nebo z těch takových těch brokovnic, že jo, to jsou ty gumové projektily. No. Takže, chápete, tak někdo řekne tak 10 tisíc lidí, no tak kdyby jich tam bylo 100 tisíc, no tak to už by bylo zase silnější, že jo. 10 tisíc lidí je třeba tak nějak jako zmanažovatelný, ale když jich je tam 100 tisíc, no tak to už ani ty pořádkové síly se s tím neporadí. To znamená, ta vláda, ať už je to vláda někde v nějaké bananové republice, někde v nějakém Turkmenistánu nebo kdekoliv, a nebo v takzvané vyspělé západní demokracii, tak ti lidé, když si na sebe nechávají nakládat jako otroci v nějaké banánové republice, tak se skutečně těma otrokama stanou. Když do vás začnou střílet gumovýma projektilama, jako na Slovensku, mělo by to vést k pádu vlády. Já opravdu, já jsem se díval na ty ještě záběry
z toho Slovenska. To je nějak ty 2-3 týdny zpátky, jak tam stříleli z těch gumových projektilů proti slovenským občanům. Tohle to, kdyby se stalo někde v nějaké vyspělé zemi ve Francii, dovedete si představit, že Emmanuel Macron by zahájil palbu do demonstrantů, co stávkou kvůli zvýšení mest? No, tak se tam dělali s těmi zhrutými vestami, že jo? To bylo něco podobného, no, ne? Samozřejmě, to k tomu se chci právě dostat. On na ně poslal pořádkové síly, on je chtěl rozehnat, no a reakce Francouzů byla, že na sebe navlékli vesty a začali protestovat, začali dělat stávky, začali dělat barikády. To znamená, Francouzi se umí jako za sebe prostě postavit, když na to přijde. No ale chápete, to je jako... Nevím prostě, jak to jinak prostě vysvětlit, že právo je dostupné pouze v právní společnosti. Pokud máte společnost, kde premiér porušuje zákony, kde vyhlašuje výběrová řízení s firmama, které nemají se tendru účastnit, někde od někud z Trnavy, to v rozporu se zákonem vydává vládní nařízení, které omezují lidská práva. Takový člověk je diletant. Ten nemá vůbec nic, co dělat ve vládě. Ten by měl řídit někde, já nevím, nějakou maringotku u výkopových prací. A to radši taky ne, to by si ještě provrtal nohou s bíječkou. Prostě to jako, chápete, to jsou... jako někdo by řekl prostě jako diletanti, ale to nejsou diletanti, to jsou marionety. Oni plní svůj zadaný úkol. Jaký je jejich úkol? No, otestovat. Slovensko se stalo laboratoří globalistů. Mluvil o tom i Alex Jones, protože mu tam někdo volal, někdo ze Slovenska, nebo ne ze Slovenska, ale byl e-mail vlastně, e-mail. Tam řešil, že tohleto, a on řekl, jako, že dělají tohleto normálně, jako, že to je prostě jako test, že to jako zkouší. No tak ano, samozřejmě zkouší. Na jaké zemi to vyzkouší? No tak oni si vyberou nějakou konkrétní zemi, kde si vytipují jako nějaké určité, nějakou strukturu obyvatelstva a podívají se, jestli tam mají svého člověka, globalčika. Oni se podívají na volby a mají tam tu paní, že jo, s pezinkou ze skládky, no a mají tam i pána z Trnavy s tím nakresleným diplomem. No, takže mají je tam. To znamená, to jsou jejich lidi samozřejmě, to jsou globalčiky. A co oni vlastně udělají? No jo, to jsou naši lidi, řeknou. To jsou naši. Takže oni jim pošlou netičky, oni řeknou, Igore, nástup, pojedeš za Andělkou. On sedne do letadla, doletí za Angelou do Berlína, tam ona mu řekne, hele, tady nakoupíš toto od naší distribuční společnosti, tady oni to mají, SD Biosensor, tady nakoupíš nějakých 10, 12, 13 milionů těch antigenových testů, my ti to zajistíme a ty to vyzkoušíš na svých lidech. Ty to vyzkoušíš na svých lidech. Tam u vás. Slovakáje. Já? No a hotovo. No jako za války. Jako za války. To znamená, přijede si pro notičky do Berlína, Andělka, že dá Ordnung a už šnel. Už to jede. A ani se nikdo neohlídne. Uvědomujete si to? Protektorát hadr. Vakcína. Já se jenom zeptám. Máte už konečně na Slovensku tu informaci o tom, kdo je zatraceně držitelem registračního rozhodnutí té zatracené vakcíny od SD Biosensor? No my jsme se to snažili najít, no nedostali jsme se k tomu. Neexistuje. Nebo existuje, ale je v té databázi Eudamed a do ní nemá veřejnost přístup. No my jsme se do toho nedostali, do té databáze. Jsme zkoušeli ještě přes kolegu v Bruselu. Ne, nedostali jsme se. To je utajená záležitost. Takže ten právník má pravdu. Jako 10 tisíc lidí, banda 10 tisíc lidí je nad všechny právníky. No, možná, že to číslo je malý, no, že to podcenil, že to je možná 100 tisíc, možná milion, já nevím. Takže proto já jako v reakci na ty e-maily, jako říkám, že prostě kdybyste šli třeba
s právníkem řešit svá lidská práva ve Švýcarsku, no tak to je něco úplně jiného. Ve Švýcarsku se domůžete úplně všeho. Ale v zemi, kde neexistuje právo, kde premiér vlády a porušuje občanská práva, vydává protizákonné vyhlášky, pro boha, dokonce i Slovenský ústav pro ochranu osobních údajů přece uvedl minulý týden, že ty certifikáty, to znamená ty modrý, jak to musí prostě každému ukazovat, když potom někam jdou, tak musí ukázat, že mají modrý papír. No, tak jejich úřad vlastně řekl, že ty údaje vlastně jsou tam jako osobní a že by tam neměly být, protože to jako podléhá ochraně osobních údajů. A premiér ten úřad za to seřval, jako že nedrží basu, to znamená, že, jako, že to jako není tak, jako, že je vymění asi, nevím, jak to myslel, ale chápete, tak premiéra Ústav pro ochranu osobních údajů, nebo Úřad pro ochranu osobních údajů, upozornil na to, že ten certifikát obsahuje osobní údaje a neměl by být publikován, je to všechno chybně a tak dále, je to prostě úplně mimo, je to v rozporu s GDPR a tak dále a tak dále a tak dále. A jim je to úplně jedno. To znamená, ten premiér na to hází takzvaně velkýho boba a podle informací posledních prý chytil koronavirus. Pan Matovič, nevím, jestli je to pravda, prý chytil koronavirus. No, já nevím. Možná je to tím, jak šel na to testování. Ne. Bože můj, já se musím spát. Jak jim říká, je to debíli. Protože někdy si prostě jako musíte jako říct, prostě, ta tupost, opravdu, oni nedají do vedení kádra. Protože když se bourá stát, nejsou potřeba k bourání kádři. Já to stále jako rád opakuju, to přísloví, aby to lidé uvědomili. Strašně důležité. Zapamatujte si, že když se cokoliv buduje, staví, montuje, konstruuje, dává dohromady, víte, že to je velice náročné. I když máte třeba jenom v koupelně dát nový dlaždičky, tak víte, že aby to bylo rovný a tohleto všechno, tak to je spousta práce, spousta starostí s tím, že jo, a trvá to a je to prostě s tím pipačka. Ale když se bourá, když se ničí, tak to může dělat i každej debil. Dostane kladivo a zmlátí a zbourá a prostě dá ty dlaždice dolů a rozmlátí to, roztříská to. Na rozbíjení systému řízení není potřeba kádr. K tomu stačí diletant. A nebo marioneta, pokud to bourání má mít nějaký rytmus. Když dáte diletanta, tak on to zbourá naraz, všechno nemá to rytmus, spousta řevu, bum, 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 za chvíli je hotovo. Ale když vy potřebujete, aby to bourání neprobíhalo tak rychle, aby bylo manažované, tak už diletant vám nestačí, potřebujete marionetu. Ta marioneta, ta poslouchá příkazy. To znamená, tady třískneš tím kladivem a počkáš na reakci lidí. Ozvou se? Neozvou se? Dobře, třískni po druhý, po třetí. Co, ozvali se? Neozvali? No, tak to je dobrý, teď to můžeš prostě střískat úplně všechno celý dolů, oni se neozvou, no to je dobrý, tak a hotovo, vymalováno, a co teď? No, tak teď prostě vezmou, že rozbíječku a budou prostě rozbíjet příčky a tak dále. To znamená, že je to úplně stejné jako přirovnání ke stavbě domu a k bourání domu. To znamená, že kdyby někdo chtěl budovat národní stát, opravdu národní stát, aby vzkvétal, aby chránil zájmy jednotlivých lidí v tom daném státě, musel by tam být kádr. Kádr, odborník,
otec vlasti, nebo matka vlasti, když je to žena, by to byla šéfka, že? Která by skutečně se za svoji vlast brala jako lev. Něco jako byl model Margaret Thatcher v 80. letech, která se zastávala za Velkou Británii, která se za ní rvala jako lev. Ona sama samozřejmě byla globalistka, ale taková spíš napůl rozkročená, protože ona byla hodně pro Velkou Británii, ale chtěla jako přivést prostě do Evropské unie. Kvůli posílení ekonomika vývozu Velké Británie. Ona nechtěla do Evropské unie kvůli tomu, aby jí tam někdo buzeroval, aby mohla na evropský trh vyvážet britskou produkci. To byl ten problém, že oni v 70. letech tam jako vstoupili, byly tam problémy a když potom přišla Thatcherová, tak prostě jako se říkalo, že půjdeme ven a ona to chtěla jako udržet a tak dále a tak dále. Ale to znamená kádr, někdo takovej jako systém kádru, to znamená, který chce stavět, budovat, rozšiřovat a chce chránit lidi, svůj národ. Před nebezpečími a před útlakem z ciziny zvenčí, tedy z ciziny zvenčí, ale zevnitř taky samozřejmě. No jenže, když přijdou volby, tak ti lidé si volí jenom samý velký špatný. Já nevím, jak jinak to nazvat. Jenom velký špatný. To znamená, kdyby si měli zvolit nějakého národovce, kdyby si měli zvolit někoho, kdo bude otec té vlasti, to znamená nějaký ten kádr, který bude se dívat na to, aby ty podniky fungovaly, aby banky nevyváděly své zisky, řetězce nadnárodní, aby nevyváděly své 100 miliardové zisky, aby to zůstávalo doma, aby to bylo reinvestováno. To znamená, spoustu věcí, co by dokázal prostě takový kádr prostě udělat, takového formátu, že by řekl, naše zájmy jsou prioritní. My se nenecháme diktovat tamhle z Bruselu, tamhle ze Spojených států, tamhle z Berlína. My si to budeme dělat takhle, jak my to chceme. A my se nebráníme třeba té evropské spolupráci, ale teprve, až bude u nás hotovo. A jenom ve chvíli, kdy to nebude bránit našim zájmům a nebude to vadit našim zájmům. To znamená, nemáme nic proti volnému pohybu vnitřních osob, členů dalších evropských zemí, ale máme hodně proti tomu, aby v Schengenu lauzírovali migranti, kteří nemají co dělat. Že jo, řeklo by se nám, nevadí, když Němec přes hranice si zajde na pivo do české hospody, nechá tam útratu, že jo, nechá tam eura. Hospodský je rád, že jo. Nebo když si někdo zajede na nákup, já nevím, že jo, na severu Čech si zajedou do Drážďan, že jo, takhle. To je skvělá věc, to prostě na tom není nic špatného. Ale ve chvíli, kdy jedete do Drážďan a tam na silnici potkáte nějakého beduína, nějakého černocha, který tam zrovna momentálně válcuje 15-letou holku v příkopě, že ji tam přepad znásilnil, no tak to už je velký problém. A kde se tam vzal? Kde se vzal uprostřed schengenského prostoru černoch z Nigeru, znásilňující 15-letou dívku u Teplic? Viz ta kauza roka půl, dva roky zpátky. Kde se to bere? Kdo mu dal víza? Proč? Mluvíme o tom, víš, Vítku, že ta kauza toho černocha. A... Ano, ano, to bylo u Lovosic s tím Libícem. Ano. A on udělal nějaký průser v Drážďanech, byl tam zavřený několik měsíců, oni ho pustili a on přes hranice se vrátil do České republiky, respektive oni ho převezli policajti na české hranice, tam ho vysadili a on šel potom pěšky a tam u těch Teplic potom znásilnil tu 15-letou dívku. A teď... Proč on se vracel do České republiky? My jsme o tom měli článek. Víte proč? No protože on měl v České republice trvalý pobyt. Dámy a pánové. Oni to, Hamáček to tajil, do dneška to tají takovým způsobem, že on to nechce nikomu říct, ale to bylo takový chucpe. Chápete? Rozdávají se normálně
pobytový tady Nigerincům, tady Libijcům, tady ono to přileze přes hranice, tady to přileze přes plot, tady on to dostane, tady to máš, tady tě ubytujeme, tady do té ubytovny, tady, tamhle. No a jim se nelíbí v Česku samozřejmě. Jim se nelíbí, že jo. Malý dávky a takový všechno, říkají šmocik a tohleto. Takže co, kam oni chtějí? No oni chtějí sem, že jo, do Německa. A když nesem, tak chtějí nahoru, no do země zaslíbené, že? Do Švédska. A případně i do Francie. A tam už to zase moc netáhne. Protože tam jako na to už teď jako šlape hodně po krku Macron, takže oni teď vlastně chtějí nahoru, že jo, do Švédska, že tam už taky je moc nechtějí. to nemá jednoduchý, že jo. Oni ti překupníci, že jo, neziskovčíci je převezou přes Středozemní moře, jo, tohleto, nebo Erdogan, že jo, ten je pustí od sebe, tam to uteče řekům přes hranice, že jo, jenom přeskočí přes plot, pak se to nahrne do Evropy, oni to potom tahají z kamionu, vždycky občas to jako jednoho z deseti zachytí třeba český celníci. To, co sem jezdí v kamionech, sem do Německa, tak vylejzají z českých kamionů. Většinou z těch, jak jsou ty podvozky těch návěsů, tak tam oni vždycky si vlezou na tu pneumatiku vevnitř a většina jako jich jako projede. Jo, často český území. Takhle to funguje. No, takže jako nedělejte si nějaký představy jako o tom, že prostě někde se buduje nějaká prostě nějaká sluníčková společnost, to prostě je o tom, aby to lidi o tom nevěděli. To znamená, aby nebylo vidět, jako že prostě oni přicházejí a přicházejí stále samozřejmě. A není to vidět, není to ta obrovská vlna. Jo, že by prostě to zaplavovalo silnice, ale přichází po 5, po 10 kouskách každý den, 20, 30 jich přijde postupně, salámovou metodou, nikdo si toho nevšimne. Různě po kamionech to roztrhají, nebo neroztrhají, ale rozstrkají. Jo, oni přijedou. Takže jsme se dostali do toho tématu úplně někam jinam, ale jako je to odpověď na tu vlastně, na tu paní, na ten dotaz, jako co by lidé měli jako dělat v současné jako době, jako ohledně těch jako lidských práv a toho koronaviru. Právník je drahá záležitost, je to na dlouhou dobu a moc to asi nevyřeší. To znamená, pokud národ chce nějakým způsobem si něco ochránit, musí se sdružit, musí prostě udělat demonstraci, musí se hájit svoje práva. Nějak jinak to zkrátka nejde. Podívejte se na Francouze, oni nemají problém udělat generální stav. Nemají problém spustit obrovské demonstrace a tam zablokují silnice a tramvaje, nebo tam mají nějaký autobusy, tohleto, že ani nemůžou projet. Zkrátka za svoje práva oni se vzít umí. To samé platí o Italech. To znamená, že některé národy se umí za svá práva vzít, no a jiné národy drží hubu a krok a šlapou. To zase říkal Goebbels samozřejmě. O Češích, no. Takže to bychom asi procházeli do dalších témat. Dneska to bylo velice monotématické, měli jsme vlastně jenom dvě témata z toho jasného důvodu americké volby a rozebírání vlastně nemocnic, covidů a ještě tady toho tématu ohledně lidských práv. Máme 21.05, dali bychom si nějakých 7 minut přestávku, Vítku, a potom bychom se pustili do telefonických dotazů asi tak. Určitě uvidíme, co naše posluchače bude zajímat, takže chystejte si vaše mobilní telefony, případně otázky, prosím, krátké, stručné, VK se taky pokusí zestručnit a budeme si povídat po písničce ve 3. hodině našeho pořadu s šéfredaktorem alternativního zpravodajského serveru Aeronet.cz, panem VK. Od mikrofonu má zdravý Vítek a 3. hodinu bude manažovat telefonické dotazy Prát a Petr Václav ze studia Midgard. Hezký večer. Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích.
jsme si dohráli. Vítku, zeptám se, jste nachystaný, protože máme už prvního volajícího. Já tady jsem, ale nejsem tak důležitý, takže tady jsem však do počtu, ale tady, jsi tady. Ne všichni, no, jsme tady. Je tu kumpet, dobře, tak já vemu prvního volajícího, co vy na to? Můžem? Jsem na to. Tak fajn, ať jde do hry. Já vás zdravím při vysílání, dobrý večer, máte otázku, pouštej. Tady Petr Zihu, zdravím všechny, pana VK Vítka, i do studia. A měl bych dotaz. Pan VK říkal projektoru je vidět různý iterace a mě by zajímalo, kolik těch iterací může být. Podle mě můžou být desítky a jak zrovna víte, že se díváte do té správné iterace. A pokud se připojí více lidí do projektoru, že se dívají na tu stejnou iteraci. Děkuju. No, děkuju za dotaz. No. Pokud jste četl tu moji poslední knížku, to znamená EXO, tak tam je v podstatě historie nebo první prototyp vlastně popsaný, který vlastně byl sestrojený v 80. letech. Původní model v podstatě komory, která de facto funguje jako deprivační komora v solné lázni, v úplné tmě a tak dále, a tak dále. Ale co se týče v podstatě sledování nebo některých vizuálních projekcí tady v těch zařízeních, které dneska už mají úplně jinou podobu, to nebudu teď rozebírat, ale tak se, já už jsem o tom hovořil právě v té druhé hodině, nebo dokonce v první, teď se omlouvám. Pokud sledujete nějaké, řekněme, projekce, tak pouze vždycky v rámci své dané iterace. Vždycky pouze v té dané konkrétní iteraci. Proč, z jakého důvodu to je? To je právě ten problém něčeho, čemu se říká problematika vlastně toho takzvaného kvantového kontinua. Což si můžete představit jako časoprostorový vesmír, který v daném okamžiku existuje pouze v jedné dané podobě, ale takových vesmírů jsou miliardy paralelně vedle sebe, jejich neomezený počet. Neomezený. A v podstatě každý člověk, který vlastně je součástí nějaké té iterace a používá nějaká takováto zobrazovací zařízení, tak se mu zobrazují vždycky pouze obrazy z dané iterační linie. Není správné možná říkat časoprostorová linie, protože to je trošku komplikovanější, protože iterace nemusí být lineární, může mít i jiný charakter, to znamená, může procházet několika časovými obdobími s různými, řekněme, časovými fázemi. Jo, takže to má trochu zase trochu jiný přesah, abych to nekomplikoval ten výklad, ale vždycky můžete vidět jenom jednu konkrétní iteraci, ve které se nacházíte. Nemůžete vidět paralelní, která se nachází v jiném časovém kontinu, nebo laicky řečeno v paralelním vesmíru, který je de facto, který se nachází pod, kdybyste si to představili pouze na grafu, to znamená, měli byste nějakou kartéskou soustavu, tak prostor, který se vlastně nachází, dejme tomu na ose X, Y a Z, to znamená v trojrozměrném prostoru, tak to je v podstatě naše iterace. No a vedlejší paralelní iterace by byla v podstatě mocně na druhé, pokud si představíte ten prostor matematicky. To znamená, já vím, že ještě nějak jako jinak to přiblížit. Jinými slovy, ten prostor není slučitelný s tímto prostorem, ale je de facto jeho součástí. To znamená, ta paralelnost je de facto vyjádřená určitým vztahem. No a z tohoto důvodu vy nemůžete v podstatě zobrazovat jiný paralelní prostor, než ten, ve kterém se nacházíte. Takže takhle bych na to odpověděl, je to asi to nejjednodušší z vysvětlení pro lajky, jak asi možné, a dáme prostor dalšímu volajícímu.
pak jste ve vysílání, položte otázku, dobrý večer. Dobrý den, pane VK, zdravím pana VK, pana Vítka, všechny moderátora, všechny posluchače. Mě zajímá jedna věc, týká se to taky toho projektoru. Je to možný pak si najít v tom audiu vteřinu po vteřině. Vy jste tvrdil, že třeba ty bažiny mohou pomocí projektoru vstoupit někam, jo? Ale pak jste naznačil, že by bylo možné, a pak jste se asi zarazil, aby vlastně z toho samého prostoru vstoupili pomocí projektoru sem a napravili to tady. Když se neopravte. Tak, děkujeme, hezký večer. Já děkuju za dotaz, no. Napravit, to je asi jako kdybyste chtěl, vyšel byste z baráku, slunce by svítilo proti a do vašeho domu by padal a byl by vrhán váš stín. To znamená, vy byste byl venku a váš stín by ještě ležel za prahem ve vašem domě v té chodbě skrz ty otevřené dveře. To je stejná situace. Nemůžete napravovat něco, co jste sám způsobil v rámci jednoho konkrétního časového kontinua. Nejde to. To je vyloučené. Pozor, něco jiného je samozřejmě, a to je asi ten informační šum, předpokládám zřejmě, něco jiného je unitární prostor. Unitární prostor, to je právě to, o čem já zrovna nechci jako mluvit, a to z toho důvodu, že lidé strašně rádi experimentují a z unitárního prostoru opravdu mohou prostupovat do našeho trojrozměrného prostoru entity, které ano, mohou existovat v našem trojrozměrném prostoru jako určité, řekněme, entity, které de facto prostupují naším trojrozměrným prostorem, ale přesahují ho do prostoru dalších. To je velice těžké na vysvětlování, na vizualizovat to dokonce ani nejde. Je to asi něco, jako kdybyste se snažili prostrčit ruku skleněným křišťálovým hranolem a viděli byste ruku vlastně ohnutou skrze křišťálový hranol a normálně byste ji dokázali s ní pohybovat, přičemž vaše ruka by procházela přímo křišťálovým hranolem. Ten hranol představuje to rozhraní, které de facto pokřivuje realitu a díky vlastně tomu pokřivení může existovat na druhé straně, ale je to primitivní fungování, to znamená proto, když si pročtete různé vlastně takové ty knihy, já ani nechci říkat křesťanské, oni nemají s křesťanstvím nic společného, ať už je to Armín ve Vatikánu, nebo knihy, které má na starosti Opus Dei, různé knihy na vymítání ďáblu a tak dále, to pochází zase, to má mnohem starší původ, to jsou ještě takzvané, nebo původně tedy sebrané spisy od Rudého moře a ještě ze Starého zákona Mojžíšovy spisy a tak dále, kde vlastně byly nějaké ústřižky, nějaké útržky, potom to dali dohromady, ale to, co je vlastně na tom důležité, je, že vždycky s tím někdo se snaží prostě experimentovat a potom prostě jsou z toho plný ústavy duševně nemocných lidí a lidi, kteří prostě spáchají sebevraždu, já to prostě tady jako nebudu prostě popularizovat. Nepátrejte potom, nesnažte se prostě potom pátrat, buďte rádi, že jste v pořádku a že se prostě nezabýváte tady těma věcma. To není normálně pro lidi, to tím se zabývají lidé, prostě, kteří pomáhají druhým lidem třeba od posednutí, to znamená, jsou to exorcisté, mají duševní průpravu, jsou propojeni s Kristem, mají jeho ochranu.
tak se do toho dobrovolně, pod obrovským úsilím se do toho jako pustí, že prostě se snaží prostě někde něco napravovat, to znamená procházet některé, řekněme, určité obrazy a vyhánět některé entity prostě z těla a tak dále, ale jak říkám, to je strašně nebezpečná záležitost a vůbec jako ani se o to ani nepokoušejte. Já jsem o to, ani jsem o tom nechtěl hovořit, jako. Takže dáme prostě dalšímu volajícímu, pokud máme. Tak jste se dočkala, jste ve vysílání, položte otázku, dobrý večer. Dobrý večer, Iveta. Prosím vás, pán Veka, vyšla informácia, že Svetová banka už v roku 2018 evidovala testy na COVID. A Slovensko ich nakúpilo vtedy v 2018 za 62 miliónov amerických dolárov. A oni sú v štátnych hmotných rezervách. A moja otázka je, či vám pán Veka myslí, že by nebolo vhodnejšie testovať týmito testami, že či náhodou tie testy pána Matoviča neboli len fiktívne a čo vlastne s týmito testami, ktoré v 2018 roku boli nakúpené, sa stalo. Vtedy bol premiérom pán Čito a potom neskôr po vražde pána Kuciaka bol premiérom pán Pelegrini. Tak, vypadl nám telefon, ale myslím, no, že... Já jsem slyšel dotaz, ano, tak já děkuji za dotaz. A co se týče těch nákupů, my jsme o tom měli dokonce článek, to si na internetu určitě najdete, to znamená, to byly výpisy ze světového... Světová banka, ano. Výpisy ze serveru Světové banky, která pomáhá financovat a zadotovávat vlastně nákupy a distribuce zdravotnických prostředků, včetně vlastně těch covidových za rok 2017-2018. Máme to přímo v tom článku na Aeronetu. Oni se to snažili debankovat, probíhaly v České republice různé procesy cemperizace, samozřejmě, klasicky, naprosto marně. Protože tam je to naprosto jednoznačné na těch serverech, to znamená, když se podíváte na Wayback Machine, to znamená na archiv internetový, tak tam vidíte, že skutečně v té době tam byly záznamy v tom daném roce, prostě COVID-19 v roce 2018 tam byly normálně zaznamenané. Byly tam normálně zaznamenané, to znamená, oni už věděli tenkrát, že něco bude označeného COVID-19. Něco o tom věděli. To znamená, až teprve potom po roce se to popularizovalo de facto až koncem roku 2019 a počátkem 2020, ale oni už předtím na to něco prostě měli nakoupeno. Tyhle ty státní hmotné rezervy obvykle nakupujou protikoronavirové, na různé koronavirové onemocnění. To není jenom COVID-19, ale různá další koronavirová onemocnění. Tím nejznámějším koronavirovým onemocněním je rýma, že jo, smrkání, takže rýma, to je jeden z typů koronaviru. No ale tenhle ten speciální koronavirus COVID-19, tak samozřejmě ten unikl někomu prý údajně z laboratoře. No, když teď vidíme, co se děje ve Spojených státech, tak vzniká podezření, že to bylo účelové, aby v Americe proběhly volby prezidenta korespondenčně, protože jinak by demokrati nedokázali ty volby sfalšovat. Protože za normální situace používá poštovní hlasování jenom malá, velmi malá část Američanů. Ovšem díky tomu, že vypukl COVID, tak 50 milionů Američanů, nebo dokonce 50%, pozor, 50%, ano, 50% Američanů, kteří přišli, respektive nepřišli k volbám, zúčastnili se, ale dálkově. Polovina Američanů poslala hlasy poštu. Tedy aspoň údajně, podle těch obrovských čísel a house number, které teď padají z Pensylvánie a z Georgie a z dalších, tomu zase nemůžeme úplně až tak věřit. Pozor na to, jako jo, pozor. Oni řeknou, 50% se zúčastnilo, možná to bylo 20%. Nikdy nevíte. Ale je jasné, že ten koronavirus opravdu pomohl tomu, že prostě lidi posílali hlasovací lístky poštou. A výsledkem teda je, že jim se prostě podařilo sfalšovat volby. Takže i otázka je právě v tom směru, jestli náhodou toto nebyl účel. Jim se nepodařilo Trumpa sundat pomocí Russiagate, jim se nepodařilo sundat Trumpa pomocí impeachmentu,
No tak to zkusili pomocí covidu. Že lidi prostě budou v karanténách, budou nosit roušky, budou se bát chodit do volebních místností a budou hlasovat korespondenčními, lehce sfalšovatelnými lístky. No, takže takhle bychom to asi uzavřeli. A jenom na dotaz paní, tedy jestli by to bylo lepší používat ty starší ani jedno, ani druhé. Jo, na to odpovím. Ani jedno, ani druhé, ani z roku 2018, ani ty současné opravdu nepoužívat, protože podívejte se, já opravdu teda teď se nechci mýlit, ale myslím, že jsem něco teď zaregistroval, že pan Matovič je pozitivní, že je pozitivní na koronavirus, tak nám to když tak potvrďte, jestli to je pravda. No vidíte, tak byl na testování, nosí roušky pořád, že jo, a bych se zeptal, že jo, jako pěkin. Co slučilo? Co se stalo? No on onemocněl koronavirem. Chápete? To je... No, to je, jako já se tomu prostě musím jenom smát, ale jenom se to uvědomte. Největší prostě propagátor prostě roušek a zodpovědnosti, on se nakazí prostě koronavirem. To není normální. Tak já vzpomínám, že na začátku září, když Jarmila Rážová, hlavní hygienička, která taky nedala bez roušky ani ránu, nosila si do postele taky, byla pozitivní, jo, no. Na koronavirus. To jsou všichni ti, co propagují roušky, tak jsou ve finále nakažení, jo. já tomu nerozumím. Oni jsou prostě úplně vystresovaní, oni si prostě dezinfikují ruce, oni si nosí flaštičku s dezinfekcí prostě v kapse, v kabátu. Normálně, a oni prostě otevřou kliku, vezmou za kliku, jdou z úřadu a hned prostě si tou pumpičkou prostě na ruku prostě to teď to rozetřou, prostě tohleto, protože vzali za kliku, že jo, od toho úřadu, tak si to rychle honem, aby prostě byli zdraví. No to si teda, to si lidi teda jako opravdu zaděláváte na obrovský problém. Na obrovský problém. Tahle ta infekce, nebo ne, blbost, infekce, chci říct, dezinfekce. Tohleto neustále dezinfikování rukou způsobuje, že přicházíte o ty bakterie, které potřebujete, abyste si stále udržovali imunitu. Tak, přesně tak. To je, jako to je důležité, protože na těch rukách prostě... prosím vás, to není tak, jako že jdete ze záchoda, neumyjete se ruce, abyste měli hodně... hodně virů, bakterií, to ne, to jako samozřejmě si umajete, ale normálně, jako za normálních situací prostě člověk musí přicházet prostě do styku s virama, musí, protože pokud budete všechno dezinfikovat, tak ztratíte imunitu. Imunita se musí stále obnovovat, musí se stále podněcovat, stále neustále provokovat, už jako obrazně řečeno, aby neustále se vytvářela zpětná vazba imunitního systému. To znamená každý den aspoň pár stovek milionů nových virů musí se dostat do lidského těla, aby se udržela imunita. Já vím, že to zní prostě zvláštně, neuvěřitelně, ale to je přesně ono. Když někdo pořád nosí tu roušku, pořád, dostává se mu do těla méně a méně a méně a méně viru, klesá mu imunita. Protože všechno jako úplně magor prostě dezinfikuje. Úplně všechno. Ty viry potřebujeme v těle, abychom dokázali přežít ve velice agresivním, nehostinném prostředí povrchu kyslíkaté planety. Já opravdu nevím, jestli tohle to se někdo uvědomuje, že my považujeme jako kyslík, že jo, za úplně svatý grál, že abychom mohli dýchat, potřebujeme kyslík. No, prosím vás, kyslík je jedna vůbec z nejagresivnějších látek ve vesmíru. Kyslík způsobuje korozi kovů, oxidaci. Rozežere kov. To je neuvěřitelná agresivita. Někdo řekne, jo, když si to uvědomíte z chemického hlediska, samozřejmě, že jsou to že oxidy a tak dále, ale o tom to přesně je.
To znamená, že ten kyslík, který vstupuje do těla, tak je důležitý pro krvinky a tak dále, ale spolu s tím kyslíkem dochází v lidském těle k některým, řekněme, velmi takovým zvláštním situacím, kdy vlastně ten kyslík vlastně podporuje vlastně rozvoj různých bakterií a tak dále, které ho potřebují vlastně ke svému rozvoji, ke svému životu. To znamená, v některých fázích ten kyslík je nežádoucí a právě, aby to bylo vlastně vyřešeno, tak potřebujeme různé bakterie a potřebujeme různé viry, které nám vlastně vybudovávají a neustále obnovují vlastně imunitní schopnosti. No, takže já teda přeju každému, aby se uzdravil, že jo? Tak. Aby měli všichni prostě všechno tady to, ale jak říkám, čím víc roušek, tím víc covid, jo? To asi je třeba si zopakovat. Pojďme do dalšího telefonu, ano, máme někoho dalšího, Petře. Máme jenom k Igoru Matovičovi, tam je taková perlička, že byl údajně dokonce už nachytán, jak porušil karanténu. Je o tom už na YouTube tam to běží. Tak. Stejně jako Miroslav Kalousek, ten byl taky chycený někde na pivu, jo, a nic se mu neděje na rozdíl od Romana Primuly a je to všechno v pořádku. Tak, no. Jo, tak si fakt dělají, co chtějí, papaláši. Pojďme opravdu dál, máme další telefon. Tak jste se dočkal z tebe vysílání, dobrý večer, dejte otázku. Dobrý večer. Prosím vás, já mluvím ještě k tomu předchozímu hovoru ohledně toho projektoru. Možná jste asi nerozuměli. Já jsem nemyslel, že... Já se omlouvám, ale opravdu my tady máme hodně posluchačů, nechme nechat nikomu dalšího. Já vím, ale já jsem nemyslel, že... Nemyslel, že... Prosím, zavěz to. Moment, prosím vás. Zkusíme, Petře, prosím, zavěz to. Dejte, vydržte to potom, jo? Prosím, buďte disciplinovaní, milí posluchači. My opravdu potřebujeme střídat, už tak je málo posluchačů, kteří se nám dovolají, protože ty dotazy jsou třeba někdy obšírné a tak dále. Takže neopakujte, nenechávejte prostor, respektive nekořistěte prostor nikomu jinému, opravdu. Zkusme být disciplinovaní a ohledu plní i k dalším posluchačům. Petře, máme tady někoho dalšího? Máme, tam nastala málem roztržka. Tak, jste ve vysílání, položte otázku, dobrý večer. Dobrý večer, já nie otázku, len som chcela povedať, že pán Matovič porušil karanténu a už dneska mal aj tlačovku, podľa všetkého bol niekde opäť pre noty, ale porušil karanténu a mal už tlačovku, to som chcela iba dodať. Ďakujem veľmi pekne, všetko dobre želám. Děkujeme. No, děkuji za rozhovor, teda za informaci. Měl tlačovku, teda tiskovou konferenci. A to by mě zajímalo, no tak když byl nachytaný, tak zaplatil pokutu? Kolik oni tam mají tu pokutu? 1700 eur nebo kolik tam mají za porušení karantény? Myslím, že nějak 1700, okolo 1700 eur. To je něco neuvěřitelného, opravdu. Já někdy si fakt říkám, jako prostě všichni tady ti propagátoři prostě různých covidových karantén a tady to a potom na ní se podíváte a oni poruší karanténu, protože sami pochopí, že potřebujou tady to si zařídit, tamhle si potřebují zařídit, tady to, tohle to, tamhle to. Takže vidíte, tak i oni, když sami, tak prostě porušují jako Primula, že jo, to sami úplně na beton. No a obyčejní lidi, to jo, to se jim zavírají lidi, že jo, tady to uděláme, tady testy a tamhle to uděláme a lidi prostě zavřeme na týden nebo na kolik, já teď ani nevím, kolik tam mají a musí lidi držet hubu a krok a když vyjdou, dostanou pokutu. No a když premiér svolá tiskovku, ne, tam to vysvětlí. Opravdu mě by zajímalo, jestli jako tam dostane nějakou pokutu. A on na to možná bude mít peníze, že jo, není pro něho problém asi zřejmě, takže každopádně dáme prostor dalším volajícím. Oni jsou nad lidé, tak máme někoho? Až po provizích, chlapi, až po provizích na to bude mít. Tak dobrý večer, jste ve vysílání, položte otázku. Děkuju, zdravím, hezký večer, děkuji za všechny ty zprávy. Pokud někomu zajímá víc otázka imunity a toho současného nošení roušek, stačí si přečíst něco o bublinových dětech. Některý z nich se dožili i 30 let. A co se týká nějaký současné situace, nevím, co se tady všechno tak nějak vzájemně tříská, jaká je tady šance, že současná situace tady v Čechách povede k něčemu lepšímu v případě, že zůstane nezávislá na nějakých děních v Americe? Děkujeme. No, já děkuju za dotaz.
No, o té nezávislosti asi se nemůžeme moc bavit. Bez ohledu na to, kdo bude prezidentem ve Spojených státech, tak bude plně podléhat té americké moci z hlediska zahraniční politiky. A co se týče té vnitřní, já bych řekl, strukturální ekonomiky, bude podléhat Evropské unii. Nic se nezmění, tam naprosto žádná změna. Ovšem pozor, pozor, pozor. V případě Bidena by se určitě přitlačilo na pilu ohledně různých válečných tažení. Minimálně v oblasti Iránu, minimálně obnovení vojenských aktivit armád NATO na Ukrajině ve vztahu k východu Ukrajiny a k ruským hranici. Toho bych se opravdu obával. No, takže dáme prostor dalším volícům, pokud máme teda, máme kolik, no, tak ještě máme čas, takže. Tak, jste ve vysílání, položte otázku, dobrý večer. Dobrý večer, já vás zdravím, Petra Zlatá. Teda bych to neměla říkat, ale fakt jsem to já. Zdravím pana Vejka, zdravím tebe, Peťu. Vítka, zdravím. Já mám otázku, jestli bude občanská válka v té Americe. A jaký dopad to bude mít na Evropu a na nás. Tak, Peťo, díky za otázku. No, já děkuju taky za dotaz. Na té otázka je jednoduchá. Bez ohledu na to, kdo tam bude zvolený prezidentem, druhá strana to nikdy neakceptuje. A to, co si můžeme ověřit vlastně z té informace dnes, pokud se podíváte na Breitbart, je tam informace, že ve Filadelfii, v Pensylvánii se shromáždila velká skupina ozbrojených příznivců Donalda Trumpa a dožadují se vlastně kontroly sčítání hlasu, to znamená ozbrojené milice už jsou ve Filadelfii. Bez ohledu na to, jestli vyhraje tenhle ten nebo tamhle ten, ta druhá strana to nikdy nepřijme. Tak už jsme ve vysílání, už můžete položit otázku. Já, Kvěle, dobrý večer. Moc děkuju za informace. Zajímalo mě moc ten pán, co jste ho nenechali domluvit o tom problému. A chtěla jsem se zeptat na to, kolik styl vlastně se tady účastní v té naší šarádě a jestli se tam účastní nějaká mimozemská aktivita. Jestli má za nějakou informaci. Děkuju moc krát. Jo? Děkuju. Nashledanou. Hezký večer. Děkuji za to. Já jsem jenom ten začátek aktivity kde? Nějaká mimozemská aktivita. Já jsem ten začátek neslyšel úplně dobře. Petře, slyšel jsi? No, já jsem rozuměl ten dotaz. Já jsem rozuměl té otázce tak, že tam byl koment toho pána, ale že jestli se tady účastní ty mimozemské nějaké bytosti, té šarady, která tady je. Jo, tak to. No, na to je nejlepší vlastně přesně to video. To je takové to základní vlastně v podstatě jakoby vzdělávací, obecně vzdělávací video Above Majestic. Tam jako na to máte odpověď úplně kompletní. To video je samozřejmě už dávno otitulkované v češtině na různých těch sdílecích serverech, kde se šerují videa, tak tam všude máte, myslím, je to i někde na YouTube nebo někde na Uložto, je to uložené, tak si to můžete vlastně přehrát a tam de facto přesně vidíte, jaké entity působí na této planetě. Co všechno dělají. Kabal další. Tam to je. To není jako úplně pro všechny, to není pro slabé žaludky, vůbec ne. Takže tady bychom tím jako prostě zaplácli spoustu prostě minut. Podívejte se na ten film, já jako na zdrojový, řekněme, zdrojový materiál, audiovizuální materiál, odkazuju jako určitou prerekvizitní materiál, který je třeba prostě nabrat, nadívat, nakoukat, aby člověk měl tedy nějaké základní elementární informace. Takže asi takhle na to odpovím a dáme to dalšímu volajícímu. Tak já bych jenom upřesnil, my jsme pána nechali domluvit poprvé, ale podruhé, když volal, tak jsme ho mluvit nenechali, protože byste se třeba ani vy potom nedovolala, kdyby posluchači opakovali telefonáty. Tak to je jenom pro upřesnění a pojďme na dalšího posluchače, Petře. Ano, máme. Tak ano, jste ve vysílání, položte otázku. Dobrý večer. Dobrý večer všem.
a mám krátkou otázku. V poslední knize pana VK na straně 95 v půlce asi té stránky je poznámka druhý příchod Boha a u toho je, já už si to přesně nepamatuju, ale je tam prostě poznámka, že ten jeho zjev nás vyděsí, tak kdyby k tomu mohl pan VK trošku něco to rozvinout. Děkuju. Hezký večer. Hezký večer. Ano, ano, tohle je zásadní téma, protože jistě víte, že muslimové mají zakázáno zobrazovat tváře Boha nebo tváře svatých, vůbec nemají obrazy svatých. Přestože je muslim, jakoby náboženství islám je o zhruba o 500 let, někde okolo roku 500 v Mece, v Medině začal islám někde, na, můžeme říkat 6. století tam někde, mě neberte mě za slovo, samozřejmě už mohlo být něco dříve samozřejmě, ale oni vlastně v podstatě převzali něco ze starobiblických textů, zdůrazňuju židovských textů, kde se hovoří o zjevu Boha, jenž není správný výraz. Jenž není hoden slov plémě, ano, jenž není hoden slov plémě lidského. To je, ano, tak to, ano. Přesně takhle. Znamená, není hoden v podstatě jakoby ten jeho zjev, že není zkrátka hoden. A pokud někdo tedy, tady jsme prostě na takové té tenké linii, já lidem prostě nechci brát jejich víru, jo, tohleto, jako to jsem říkal, jako že prostě ne, prostě lidé mají prostě tohleto, mají svůj světonázor, mají svoji víru, víra nese, to znamená lidi přes všechny ty překážky, to je, to znamená, nese vás přes všechny překážky, to znamená, když jste věřící, je to pro vás strašně důležité. Proto já jenom vyzvu, pokud nás někdo poslouchá, je věřící, tak ať teď vypne, ať odejde, zacpe si uši. No a těm ostatním prostě řeknu, že pohled na Boha vyvolává děs, hrůzu, úzkost, odpor, znechucení. Už nikdy více. Takhle na to odpovím a prosím vás znovu, pokud jste neposlouchali nebo tohleto, neposlouchejte předchozí vteřiny. Nechci naprosto nikomu brát nějaké představy, a především z toho důvodu, že pakliže jednou spatříte a pokusíte se v projektoru nahlédnout, umožní vám, samozřejmě umožní, projektor umožní a rozumím tomu, proč se nesmí zobrazovat v islámu tváře Boha. Rozumím to. To znamená, člověk, ano, člověk byl stvořen, člověk byl vytvořen, architektonický produkt, nefilim, vytvořen z nádob, nefilim, ale to, o čem jako v podstatě by se jako říkalo tedy jako ten Bůh, který tedy de facto byl hlavním architektem, tak to ne, to opravdu, to zdaleka ne. Něco jiného, pozor, důležitá věc, něco jiného je takzvané světlo unitárního prostoru, které vyzařuje prostě lásku, které vyzařuje obrovské teplo, to znamená taková ta svátost, to, čemu se říká svátost. Ano, to je něco, ale všem pozor, ano, to je něco jiného. To je energetické centrum unitárního prostoru. Mohli byste si to představit jako kolektivního vědomí unitárního prostoru. Ano, tam ano, to jistě. Ale pokud jde o lidský nosič, biologický nosič, člověka, kdo vytvořil člověka jako biologického nosiče, to znamená, ptáte se na architekta lidského těla, rovná se Boha, tedy takto v tomto smyslu, tak opravdu nechcete vidět tvář.
nechcete. Takže takhle bych na to odpověděl a dáme prostor dalšímu volajícímu. Jestli teda máme, jsme nikoho nevyděsili, protože jak říkám, tohle to jsou otázky, které jsou spíš taky do těch knížek a lidi se na to pořád tady a potom mají prostě nějaké zbourané zámky a já bych poprosil, jako dejte se radši na politické záležitosti, aby jsme tady nerozebírali tady ty nepříjemné věci. Mám tady pochopitelně volající, tak položte otázku, dobrý večer, jste ve vysílání. Dobrý večer, zdravím VK. Určitě jste vyděsil několik lidí, tou poslední odpovědí, to je samozřejmě. Mám rychlou, krátkou otázku. Již nějakou dobu pracuji v Norsku. Před koronavirem samozřejmě mám rodinu v Čechách a chci se zeptat na váš názor, i když Norsko není v Evropské unii. Jaký má vyhlídky? Bude stejně řízeno vyššími procesy, tak jak skoro všechny země Evropské unie? Nebo Norsko má výjimku, jaký máte vůbec náhled na tu severskou zemi? Není to Švédsko, je to Norsko. Kým je ovlivňováno jako samostatný stát? Děkuji za otázku, děkuji za odpověď a přeji vám pěkný večer. Naschledanou. Já zdravím do Norska. No tak pokud pán žije v Norsku, tak jistě ví, že jak v podstatě je tam nastavený sociální systém, blahobyt, státní systémy nevědí, co s penězma, staví moderní, supermoderní, elektrifikované železnice, rychlotratě až do Bergenu a až za polární kruh. Samozřejmě oni, to Norsko je jedna z nejbohatších zemí v Evropě, protože tam mají samozřejmě fjordy, těží zemní plyn, těží ropu, takže oni jsou do značné míry samostatní, ale přesto tam tlačí globalistické procesy, elektrifikaci, mohutnou elektromobilizaci, jistě pán potvrdí. Jsou tam dokonce i vysoké daně, myslím, když si koupíte na spalovací směsi, normálně auto se spalovacím motorem, tak jsou tam nějaké daně, jako musíte přitlačit daň na emise za emise, neberte mě za slovo, vím, že to samé vlastně funguje v Dánsku a v Norsku, jak je to nastavené, teď přesně konkrétně nevím, ale jaký to bude vliv, nebo jaký to bude mít vliv, nebo změny prostě na Norsko. Norsko je laboratoří globalizace. Je laboratoří globalizace, ale trochu z jiného pohledu díky své bohatosti nebo svému bohatství, než třeba právě zmíněné Slovensko. Víte, nestane se, že by udělali laboratoř z norů a strkali jim špejle povinně do nosu a zavírali je doma a zakázali jim vycházet. To oni si dovolí pouze na Slováky. Globalčeky samozřejmě. Nebo si to dovolí na Čechy a tak podobně, že jo. Ale v Česku si nedovolili, protože v Česku je u moci halachista, že Miloš Zeman, to je trošku jiný proces řízení. Babiš samozřejmě, Čepec, ano, je to jasné, ale Slovensko šlo cestou opravdu globálních změn, svržení vlády, nahrazení prostě člověkem z Pezinku, paní z Pezinku, nahrazení normální politické vlády jakýmsi politickým experimentem z Trnavy. Nějak, opravdu to, hlava mi to nebere. Takže oni si vybrali právě Slovensko na tady ty tvrdé, brutální věci, které jinde by si nedovolili v těch bohatých globalistických laboratořích. Jako máte laboratoř na nějaké testování důležitých věcí, tak tam máte dobré, skvělé vybavení, tam se zabýváte jenom opravdu takovými těmi speciálními věcmi, že jo? A potom máte takový ten obyčejný labák, kde se prostě, že jo, kýbl, hadr, nějaká ta stříkačka, nějaký ty rukavice, to znamená takový ten nic moc, jo? Takhle oni se na to dívají, to znamená, oni nemají jenom jednu laboratoř. Oni jich mají hned několik, jedna je právě Norsko. Proto oni tam však, no, co dělal Hitler za druhé světové války, kde zprovoznil projekt Lebensborn. No v Norsku, na norském území, když okupoval Norsko, tak Lebensborn byl spuštěný v Norsku. Znamená, i pro Hitlera bylo Norsko laboratoří.
zkušební laboratoři, to znamená ženy, mladé dívky, že projekt Lebensborn, byly převáženy do Norska, měli tam dobrou stravu, tam, že jo, jezdili tam za nimi na dovolenou vybraní němečtí vojáci a plodili nové árijce. Projekt Lebensborn, to znamená systém na výrobu nových Němců a tak dále, tak nových árijců, to je přesnější, to znamená Lebensborn. No a to znamená, oni měli na tady ten projekt prostě Norsko vystavené. Jo, měli tedy takto připravené. Nic se nezměnilo. Od války nic se nezměnilo, znamená znovu, oni si vyberou nějakou laboratorní zemi, která má nějaký status, tam něco vyzkouší. Takže v Norsku dělají to, že strkají do aut šňůry od nabíječek, na Slovensku strkají Slovákům do nosů místo toho špejle. To je jediný rozdíl těchto dvou laboratoří. Já vím, že to zní drsně, ale přesně tak to funguje. No tak takhle bych na to odpověděl, no pustíme se ještě do jednoho volajícího, máme 56, tak ještě možná stihneme. Tak položte otázku, jste ve vysílání, dobrý večer. Dobrý večer, zdravím, mám jenom taková rychlá otázka, mluvilo se o generální stávce nebo něco takového, co by Česku neuškodilo. Chci se jenom zeptat, jak jste si to nějak představovali, protože i z vlastní zkušenosti mám takovej to, že se to těžko organizuje, protože jako živnostník jsme prostě dva měsíce zpátky nemusí zaplaceno, říkali jsme si, v pondělí se nejde do práce, neděli telefonáty, jako když nepřijdete, zaplatíte tam ty zakázku, jste poslední, kdo to odmítá, samozřejmě to zavolili každému a hned všichni běželi. A stejně tak si myslím, že i ty žlutý vesty, to bude infiltrovaný, to jsou takový, já se říct miliony chvilek po Francouzsku, nevím, myslím si, že by měl být pořád, kdyby se mělo říct, jak prostě takovýhle protesty, který by globalistům uškodili zorganizovat. Děkuju vám. Jasně. No, tohle to má hodně společného s povahou a s genomem národa samozřejmě. Má to hodně společného s hormony, s hormonálním vlastně řízením na páté prioritě. Víte, že jižanské národy jsou velice temperamentní, stejně tak zakavkazské národy jsou velice temperamentní. Je to otázka genomu. Někdo to má prostě, některé národy to mají v genech, že za svoje práva se okamžitě berou. Okamžitě jsou v ulicích a hned jsou prostě z toho nepokoje a hned prostě jsou stávky a tak dále a tak dále. Genom se těžko přeprogramovává, o nějaké převýchově už vůbec se nedá ani mluvit. Víte, jak proběh rok 89 v Československu? Nikdo, všude to padalo, padalo to ve východním Německu, padalo to v Polsku, v Rumunsku to vrčelo, hučelo to v Maďarsku, to znamená padaly režimy, že? Socialistické, komunistické, padaly. A v Československu byla knedlíková pohoda, úplně v pohodě. A když to viděli estébáci, tak si řekli, do prkínka, musíme s tím něco udělat. Museli zinscenovat 17. listopad, sami to museli zorganizovat, museli sehrát divadelní inscenaci s agentem Zivčákem, který zahrál mrtvého nebo zabitého studenta Šmída. Na základě teprve potom této sesimulované vraždy, samozřejmě fake news, že? Tehdy už. Tak teprve na základě toho se podařilo vyhnat Pragováky a další, že jo, ČKD, další demonstranty prostě z podniků a konečně, aby vyšli do ulic, organizovala to Ježišmarja. Organizátory byly závodní organizace strany, pořádali tyhle ty demonstrace. To znamená stranické jednotlivé odbory, stranická pléna jednotlivých závodů organizovali demonstrace 17. listopadu a potom v dalších dnech 18. 19. a tak dále. Prostě to byla organizovaná akce komunistickou stranou, respektive jejím takzvaným novo gvardějským křídlem, to znamená novogardisté, nová garda okolo Štěpána a tak dále a tak dále.
stará garda to bylo okolo Jakeše, Štrougala a tak dále, že jo. Takže ta nová garda prostě chtěla změnu, chtěla privatizaci a tak dále, ale lidi nechtěli demonstrovat, tak oni to museli zorganizovat za ně, to znamená estébáci to organizovali, jednotlivá pléna vedení strany pod Štěpánem, pod takzvanou novou gardou v Praze, že jo, vedení pražské organizace, tedy KSČ, tak to měla jako pod palcem a oni tomu potom říkali demokratická revoluce, tak tupý, potom Havla jako loutku, že jo, ho vytáhli, ožerali ho ze sklepa od sudů a udělali z něho prezidenta, to je na zvracení, prosím vás, já o tom ani nechci vůbec mluvit, jenom když se na to vzpomenu, jak prostě se cinkalo klíčem a lidi byli blbí, všichni jsme byli blbí, no ale z chyb se prostě člověk učí, že samozřejmě historické souvislosti jsou jasně dané, každý národ se s tím musí projít. A co se týče vlastně toho charakteru těch lidí, kdy vyjdou do těch ulic, tak jsou jenom dvě možnosti. Buď je někdo vytáhne, jako ti estébáci, to znamená řekne jim, hele, musíme, to znamená někdo je zorganizuje, a nebo vyjdou ve chvíli, kdy národ dře ústy, slušně řečeno, v zemi. Kdy už je na tom tak špatně, že už mu nic jiného nezbývá, než vyjít do ulic. Jedno nebo druhé. To není jednoduché udělat žádné demonstrace. Vůbec ne. Vůbec. Někdy se podaří to, že prostě vyjdou odborové organizace za něco, když za něco se chtějí postavit většinou, když chtějí vyjednat lepší tripartitní dohodu, chtějí více peněz, tak odboráři udělají velkou demonstraci, ale oni tam nejdou do těch demonstrací za lidská práva, za lepší společnost. Ne, tam jdou za svoje platy, za svoje mzdy. Ano, za to tam jdou demonstrovat. A potom je další chucpe, že když tady demonstrace skončí, tak šéf odborářů si jde sednout s Miroslavem Kalouskem na pivo. Přitom Kalousek byl tehdy ministrem financí, který odporoval těm jednotlivým požadavkům odborářů, to je nějakých 7, 8, já nevím, 10, mě neberte slovo, let zpátky, jak to tenkrát byla ta fotka, to bylo něco neuvěřitelného. Pan Zavadil, že z odborových svazů, jak tam seděl u toho stolu po demonstraci s Kalouskem u těch půl litru s tím pivem, řešili prostě, hodnotili situaci. No, zkrátka takhle to funguje. To znamená, demonstrace se dělají dobře v těch zemích, kde vlastně geneticky na páté prioritě je to tak nastavené, že jednotlivé národy nemají problém vzít se za svoje vlastní zájmy. Nevím, jestli geneticky tohleto někdy bylo v českém národě zakódované historicky, protože když jdeme hodně zpátky, tak takové to zorganizování a vzedmutí v minulosti byl pouze 25. únor 48. Tam ano. No, skutečně dělníci šli udělat, no, v podstatě převzetí moci. To nebyla revoluce, to nebyla ani jako převrat, to bylo prostě převzetí moci, že vláda tehdy odstoupila, byl tam otevřený prostor, Beneš tomu dal prostě volnou ruku, přijal demise, takže tak to proběhlo, ale tam to ano, tam to bylo skutečně jako vycházející přímo ze zdola, z lidu, tam ano. Potom předtím dlouho nic, dokonce ani v roce 1918 nebyla republika vzniknuvší díky nějakým demonstracím. To zajišťovala samozřejmě takzvaná česká mafie, se tak jmenovala organizace, která působila v americkém Chicagu. Že jo, to byla skupina okolo Masaryka, že jo, okolo samozřejmě zednářských loží a okolo Illuminati, protože Wilson byl samozřejmě členem Illuminati, americký prezident. Takže když vznikla republika, tak to bylo zase přes kádry prostě zednářských loží, proto dneska Česká republika má zednářskou vlajku, že? To znamená klín, modrý klín, že jo, ten je to vlastně ten pokřivený trojúhelník, který vlastně svírá ten jako modrý úhel a
vytváří tedy to rozdělení, klínové rozdělení mezi symbolem Čech a jako té Moravy, tak ten klín v podstatě rozděluje. Jo? Rozděluje, znamená rozdělení, to znamená takzvané zednářské židovské jarmo. Jo? To je ten modrý klín. Oni to vysvětlují jinak, když si jdete prostě na různé ty výsledky nebo na různé ty stránky, které vysvětlují vlastně vlajky, že jo, teď jsem zapomněl to slovo, vexologie nebo vexilologie, ale opravdu teď mi neberte za slovo, nauka o vlajkách, že jo, jak se se to řekne. No. Taky nevím, ale už přetahujeme, už budeme... Jasně. Jo, vexilologie, nauka o vlajkách, no ano, tak aby prostě vexilologie, že jo. Takže právě ten symbol, ta symbolika těch vlastně jednotlivých vlastně symbolů a vlajk vlastně určuje vlastně i ten vztah toho národa, že v minulosti těžko se nacházelo něco, kde ten národ se dokázal vzedmout. Někdo řekl, že je to vlastně jakoby Bílá hora, že Bílá hora byla tím okamžikem, kdy to jako skončilo, nějaká schopnost zedmutí, ale Bílá hora byla o tom, že Fridrich Falcký zase měl být českým králem, ale to nebyl Čech, to byl cizinec. Česká šlechta Fridricha Falckého si vybrala místo Zikmunda za svého krále a to byl zase cizinec, to znamená, jako kdyby dneska se sešel český kneset a řekl by, že chce za prezidenta, že jo, nějakého amerického kandidáta nebo nějakého německého a tak dále a tak dále. No každopádně to bychom mohli mluvit vlastně dlouho, nemáme na to čas. Máme 22.06, musíme to dneska ukončit, doufám, že se vám to dneska trochu líbilo, že to nebylo moc pesimistické, že jsme nikomu nezbourali vzdušné zámky. No a pokud si najdete čas, můžete si nás pustit zase příští týden po 19. hodině v pátek. Opět přineseme aktuální témata z domova i ze světa. Pro tuto chvíli vám tedy přeji krásnou dobrou noc. Tak VK Petře, moc děkuju. VK za pořád, Petře, tobě za vysílání, milí posluchači, za přízeň, za vaše telefonáty. Prosím, lajkujte, sdílejte, komentujte nás na YouTube, my budeme velmi rádi. A tolik od mikrofonu vás zdraví Vítek, přeju vám hezký večer. Už ten budu zdržovat, čeká tady další studio. Hezký večer, mějte se všichni fajn. Pánové, oběma velké díky. Všem, co jste volali, děkuji. Nezlobte se vy, kteří jste se nedovolali. Zase někdy příště. No a já se budu s vámi těšit zítra a potom i v pondělí a v úterý, to znáte. Takže to je ze studia Midgard pro teď úplně všechno. Loučíme se tedy s VK, loučíme se s tímto pořadem. No a budeme předávat do dalšího studia hned po písničce. Od mikrofonu se loučí Petr Václav. Prosíme, pomozte nám s propagací kanálu Studia Tapin Rádio Svobodného vysílače CS. Pokud se vám tento nebo jiné pořady na tomto kanále líbí, klikněte na vaší obrazovce na tlačítko s nápisem Sdílet a vyberte sociální síť, na kterou pořad sdílíte. Jde o pouhých pár desítek sekund vašeho času. Děkujeme.